Yes. No. Hej, no skúsime 10 to. 10 minút. Fú. Sme live, dámy a páni. Koľka ty to je diel? 53? 53. diel. Dneska je tu s nami Radek Vedral alias Vedrý, pôvodný člen Minuj.cz, yes. Expiací miner a amatér Devilcrafter. Je tu dneska s nami. Vítaj, pane. Hell yeah, dobrý den. To bylo nejhezčí intro, co jsem kdy dostal, ty vole. Pôvodný člen. To hitlo, ten spot. Děkuju. Kam, já vždycky tak mám aspoň tak trikrát do měsíce na streame si vzpomínáme na Minuj.cz, chápeš? Jako... To bylo velmi legendární. Že? To bylo jako... Good old times. Myslíš, že Krafak má někde zálohovaný ten starý server s našimi barakmi? Já doufám, že ne, protože se trošku bojím, co jsem tam stavěl. Ty háka, co tam? A já čo? A že tenkrát to bylo OK. To píše, no. Ne, nevím, nevím. Až fakt vtedy, bylo by to jako... super, kdyby jo. Fakt vtedy nám prešlo hocičo na těch videách. No nič, Vedri, teba asi netreba úplne že najviac predstavovať, akože ľudia viac menej vedia, ale čo ja robievam? Že dávam si väčšinou mená ľudí, ktorí nám sa prídu do podcastu, do Wikipédie a debagneme a debankneme, čo, okay. Čo je real a čo není. Takže Vedri, dám si Wiki. Ja myslím, že nemám nic na Wiki. Máš tu nejaké. Kecáš. No máš tu zaujímavosti o youtuberech, takže to není konkrétne Wikipédia, ale je tu, že databáze youtuberu. Okay. Takže, Radek Vedri, youtuber, který se prosal díky slavné hře League of Legends. Hell yeah. Já to strašně miluji, když se někdo snaží dát, že jsem se jako prosadil díky jedné hře, víš, že jako tak Minecraft a pak ty vole League of Legends. Já jsem nevím, jako, dobře. Já si pamätám. I'll take it. Já si pamätám, ale to bylo League of Vedri, ne. Jak si to má? Hey. League of Vedri, ano. Ok. Já miluju, že na Real Geeku, kde prodávám merch, tak tam mají popis a tam je, že jsem jako vybuchnul díky League of Legends a dokonce jsem v nějakém roce vyhrál turnaj v League of Legends, ne? Jo. A teď jako, to tam je jako popisek můj, že mě to má nahypit a ta realita byla, že to byl úplně nějaký scuffed prostě na nějakým Legend konu a úplně... 3v3 turnaj, úplně vodiče, a jsem vyhrál podložku pod myš. Jaký dostaneš v letnom tábore diplom za něco. Jo, no. A to je největší životní úspěch. No máš to, ale máš to mezi tím, že máš 745 000 odberatelů, je to tu napísané, okolo, vyše 1788 videí. Už máš asi o dost viacej, že? No, to jsem měl. Já jsem měl přes 3000 do nedávna, no teď to trošku diplo, ale jako... No tak jako, si to povymazával vlastně, však teraz stále ti prebiehajú tie strajky, ne? Yes. Kámo, to vůbec nezavidím, no. Já, tak. Bol som na tom veľmi podobne. Pohodě. Máš tu napísané, že máš 27 let, 96. Jo, to sedí. Že úplně... No, já jsem na tě nedávno... Už si to, plete se mi to ty roky, ale 27 sedí. Jo, ok, tak tu nějak máš. Studoval odbor informační technologie na průmyslové škole v Kutné Hoře. To vůbec netřeba, nevím, kdy jsem vyblil na veřejnost tuhle věc, ale jako jo. Je to tu? Jste. Takže sedí. Aha. Výborně. Už od malička byl vychováván ke hraní dokonce vlastního PlayStation. I guess, jo. Jakoby to bylo docela od malička, no. No, a mezi jedný z nejblíbenějších her patří Jack and Dexter a Ratchet and Clank. Hell yeah. Je to tak? To jsem na tom jsem začínal, to byly nice. Jako ty, když nepočítám, že samozřejmě i Pac-Man a Vláček a tyhle věci, klasiky. Tak to byly první jako hry, víš, co jsem smažil. Yes, no, to také ty prvé příběhovky, čo si povedal, že hej, to možno nebylo iba už tak úplně o té hře, ale i ten příběh byl celkom solid. Jasné, no. Je to i taky, že prostě přesně nechce se ti jít spát kvůli té hře a pak ráno vstaneš a si říkáš, kurva, to potřebuji znova pokračovat, v tom potřebuju. Bohle by ještě také hry vznikaly. No. Jako dítě pořád se u počítače musel chodit na rehabilitace kvůli skolióze. Je tu vedla seba napísané. Je to real? Yeah. Fakt? Chodil jsem na real, ale jakoby, nevím, jestli to bylo nutně kvůli počítače, já jsem nemyslel, jako, nevím, rozhodně jsem chodil na real, byly to asi kvůli skolioze, ale jako... Kvůli počítače to nevím, asi nebylo. Nemyslel si, že jsem, já jsem první počítač reálně měl ve 13 a na ty rehabilitace jsem chodil hořeba od 10, takže si nemyslím, že tam bude úplně korelace. Ty jsi má počítač celkom neskoro, že? Já jsem pozeral, že jste se bavili, že ty si vlastně vyrastal mezi jeho výstami a to, že k počítači se dostal trošku neskoro. No. K tomu se ještě dostaneme. Chcem debanknout toto najprv všetko. Že jsi robil judo? No, jasně. Já jsem dělal miliardu sportů. To jako, je těž. Že, ale judo jsem, tam jsem vydržel asi nejdýl, no. Okay. Jako, tak bylo to kind of fun. Okay. To šlo. Okay. Potom čaká, že budou tvé oblíbené hry, že také na tyto věci, ale asi pas. No, tak tam rád grandím číslo. Ah, okay. A že jeho šťastné číslo je 13?
Podle mě se mě na to někdy někdo jako zeptal, když mi bylo třeba 15-16, víš co? Někdo se na to na random podíval, pak to napsal do tohle článku, že já jsem naposledy ještě jako věc jako šťastné číslo, what does that even mean? No presně, no, presně, jako, alebo oblíbená barva, vieš. No. Pri tom, kámo, mě sa, já mám například, že rád modru, ale jsou situace, kdy ju nenávidím, vieš. No, jasně, to jako, Že nenávidíš pandy. OK, tak to už absolutně nemám. To byl nějaký interní joke zase jako 10 let zpátky, nevím, kámo. Ach, bože. Jeho oblíbenou vůní jsou spálené gumy. Co to kurva je? Hele, okay, to sedí do dneška. Fakt? Ale jen v určitý situaci. Petipek zadriftuje pro těma ty. Oh, hell yeah. No, v květnu roku 2020 si založil kanál Chálka, kde recenzuje a ochutnává jídlo. Stará se ještě o ten kanál? To jsem aniž neviděl právě, no. Já jsem chvilku jako začal, o tom se můžem klidně pak pobavit jako později taky, no, yes. Ale nějak mě trošku vlastně přešla jako motivace, protože ty videa byly hrozně úspěšné. Já jsem doufal, že zas bude jako takový ten grind od začátku, že budu muset se snažit figure outovat. Prostě najednou ty videa od začátku to mělo tady 100-200 tisíc a jako... Tak vlastně, jako je to cool, je to super, ale... Ale jedlo je, vieš čo, jedlo je prostě nesmrtelný content, chápeš? To prostě ti stačí hitnúť jeden dobrý topik a to si kukne každý. Yep. Tak oni vie tu, nevie, recepty bez brepty. Čavo, z Maxim Turbulence pôvodne. Aha. A má kanál, kde prostě robil řízky. Iba prostě recept na obyčajné řízky a Čavo tam má 3 mega, ne? Ale... Jo, funguje to. Co nemal? No, takže jedlo. Ešte aj Mend má vlastne kanál, ne? O jedle. A prostě tiež out of nowhere, boom, yeah, raketa, vieš, brutálne. Ja som práve... The fuck is máš that? Máš tu, one, soundboard. Alright. Hej, to podľa mňa niekto fakt dial, ako když som bol v takom tom píku hypu GTA Crew 5 let, 6 let zpátky to niekto udial tady to a od tej doby sa na to nešáhlo, si myslím. Akune Mitsu Suparataka. OK, tak to byl deal, to je... Fuck, já jsem neudělal vůbec nic. Dobre, sorry, už to nevím hlas, tak. A to je trip do minulého života, tohle. Ako já si myslím, že dnešný podcast bude tiež celkom ako memory lane dive, lebo ty si to strašne dlho, ty si začal natáčať 2011, alebo kedy ještě? Ještě jako? Dřív, a ještě dřív. 2010, no, nějak tak. Já měl právě jako první channel, který ale... Já jsem natáčel asi 2 roky na nějakých prostě tady 200-300 videí na tom channelu a docela už se to jako chytalo, viď? A pak já v jeden moment jako zjistil, že z toho můžeš vydělávat prachy z toho YouTube, že nějaký lidi z toho mají jako peníze. Jako, vole, chci taky, že já jsem se aplikoval se na ten jako AdSense, že bych chtěl se přidat do toho programu. A oni, že no, a tobě, bro, jako není 18, no chance. A oni mi dokonce, a já jsem pak jako to chtěl převíst na svého tátu, on byl jakože OK s tím. A oni mi řekli, že to mám loknutý na příští 3 roky, protože jsem to zkusil v 15, že nemůžu aplikovat další 3 roky znova. Takže nový kanál? Takže jsem založil nový kanál a nevím, proč jsem byl tak drastický tenkrát, já jsem smazal ten starý se všema těma videa, nevím proč. Drama prostě, queen. Jako nikdo nebude koukat na ty videa, které nejsou monetizovaný. Prostě, nice. Businessman. Tak jsem začal na novo a jako no, ale už je to 2,9 nebo 2,10, kolik to je let? Dost. No, 14. 14 rokov, kamarád. 14 rokov, kámo. No. A tak, a je to v pohode. Jo, tak ako, menil by si niečo? Nemenil, ne? No jasné. No ja si pamätám, ja keď som mal prvý kanál, mňa strašne boostol vtedy Dano, keď som začal natáčať. A ja som proste instantne mohol požiadať tiež AdSense, ale ja som vtedy už, keď ja som vlastne robil, tak keď si chcel zarábať z YouTube a mať vlastne aj custom thumbnail, a toto musel si byť v MCN-ke nejakej. Jo. No, nejaký multichannel network. A ja som šiel vtedy, tuším, do prvého, do fullscreenu alebo niečo také. Okay. A kámo, ja som si tam upísal ten kanál a proste ja som chcel iba thumbnail. Mňa nezajímalo, že peniaze alebo niečo. Uh-huh. Ja som proste chcel mať thumbnail a tú custom grafiku. Yeah, čo myslím? Yep. Čo bolo na starých YouTube-och. To skvělý. No lenže to ja som odmávajú, čo kokotinu, že som si upísal kanál, z ktorého mi 70% revenue proste oni žrali, veš. A že čo? Takže prostě potom jsem si urobil ten kanál. Ty MCN-ka byly hell, to já taky jsem se podepsal pod Mašinimu. A naštěstí, jestli takhle, já musím říct, že mě to s Mašinimou vyšlo úplně nejlíp, jak mohlo, protože já nevím, v jaký rok, já podle mě třeba 2012 jsem se pod ně upsal. A oni tenkrát neměli vůbec prozkoumaný český market, ale snažili se co nejvíc lidí pod to zapsat. Mm-hmm. A oni tenkrát dělali to, že nabízeli fixnuté CPM-ko. Jo, to malý Brunner, to nám vravel. A oni nabízli $2. Ty píčo. Což je up to... To aj dneska je dobré jako kot. To aj na dnešní poměry jsou $2 top a mně se to podařilo získat někde v roce 2012.
protože oni absolutně neudělali průzkum trhu nebo něco, tak uh-huh. prostě byl, a víš co, v zahraničí by to dávalo smysl, jo, tam reálně tou dobou si měl prostě třeba $3-4, takže tě stáhli o 50% a dobré. No a já jsem byl plně třeba prvák, druhák na střední, ne, a mě najednou z toho YouTube začali chodit, já vím, že první výplata se mi přišla, byla třeba nějakých $2,000, víš co. Ty bíč, v 15 rokov, jo, okolo, no, 16, sorry. A já jsem vyhrál život. Já už jsem začal plánovat live a všechno, veď, a úplně jsem jako, ty kokos, takovýhle prachy, ne? Ty píčo. Jsem z toho byl úplně jako mimo. A, no a samozřejmě během 2 měsíců oni byli jako, hele, tohle asi nefunguje, ono jako to raw CPM, které jako tam generuješ, tvůj kanál je nějakých 0,3, takže my ti nemůžeme dát 2, promiň. A byli jako, no, tak my tě přehodíme tady na fixních 0,2, jo, jestli nevadí. No 10x menší plat, ne? A já jsem má teda povedat, že vadí, že to chceš nechat. No, to jsem jako udělal a tím pádem já jsem se od té mašiny i dostal, že jako jsem zrušil ten kontrakt úplně. Protože tam bylo, že když nepřistoupíš na těch nové podmínky, tak ten kontrakt se rozpadá. Takže já jsem z toho vyšel dobře. A pak tam byl ještě, já jsem v té době získal teda ten kontrakt s Gonkim. To byl to taky YouTuber, co točil úplně stejný content jak já. A on je ghostil. On je prostě ghostil třeba 4 měsíce a celou dobu měl ty $2 CPM. Nice. Že prostě... Aby si chápali, $2 CPM to znamená, že $2 za 1000 pozretí. Ano, ano. $2, jo. Čiže toto doteraz funguje na YouTube, že každý kanál má nejakú inú CPM-ku podľa toho, ako dlhé máš videa, koľko reklam, niečo, všetko. Sa to strašne veľa faktorov ovplyvňuje. No a Vedria teda aj Gonky mal fixné dva a vlastne Gonky tým, že ghostil. Tenkrát fakt tá realita tých YouTube kanálu našeho typu kontentu byla fakt 0,2, 0,3. Yes. V prosinci se dostal na 0,5 a byl si rád. Mm. A vlastně trvalo to nějakých těch 10, 11 let a v dnešní době je to zhruba na těch $2. Yes, yes, yes. Kolem téhle částky se to pohybuje. Ale vlastně tenkrát to bylo úplně absurdní. No. A to si zoberte, že to je CZSK, že zahraničí, kámo. No jasně. Tak Španělsko tam, a to si jedeš nádherně. A nebo financial content, že jo, když děláš ty vole tady... Abo real estate. No, jasně, real estate, $30 normálka, ty vole. Jako. To je crazy shit. Je to husté, no. Ten si pamätám, že raz sme urobili takýto v podstate exploit, ale nechcene. Keď bol ten mím, jak sa tými čínskymi nudlami opravovalo všetko. Yes. Tak ja som to mal v memkách, akože v tých mojich videjkách. A proste Magi Vitana, všetky tieto proste si tam najebali reklamy a to CPM-ko bolo crazy a že čo? Fakt, tak som začal fejkovať s ľuďmi, že hej ľudia, píšte do komentu niečo o proste nemovitostech, vieš? A tí ľudia tam dávali, že predávam 2 kaká, vieš, blablabla, kamo, bomba. Ne, jo, to fungovalo. Ale už to nefunguje, no, už to. Aspoň ne, neskúšali sme to, ale napríklad robili sme s Romanom ochutnávku alkoholov. Aha. Že sme mali fakt, že strašne silný alkohol a toto a tiež oni ten jak sa volá, Jack Daniel za všetky tieto si tam najbali reklamy a tiež to bolo veľmi príjemné. Husté, že to funguje to zamieření. No o čom toto, presne. No. Uh-huh. Na tomto proste bola CPM-ka jak debil. A to sme tam proste chlastali iba silný alkohol. A to je hustý, že to bych ešte čekal presne, když je to alkohol, že to bude nejak žluté nebo nieco. No, dali sme tam disclaimer, dali sme tam upozornenia a vtedy si YouTube akože povedal, že asi pohode. To je super. To je dobré. Áno, toto je jedno z našich najblúbenejších videí, čo sme kedy spravili. To bolo presne vtedy, keď mi skončil ten ban, čo teraz... Oslava. No, ale počkaj, poďme k tomu. Vidíš, toto by sme sa mohli pobaviť, že ty si teda dostal niečo podobné, jak ja, že za videa z minulosti si dostal strike. No jasné. No. A ty si dostal tak, ako ja, že si dostal jeden... Prišiel týždeň a potom prišiel druhý, alebo jak si to mal? Ani na týden, ja som... Takhle, ešte ono vlastne tam je takový precursor, že... Ty na tom kanálu ještě můžeš dostat varování, že jo, před těma strajkama. No, to jsem měl dávno. Já. No a já jsem právě to varování jsem dostal 2 roky zpátky za něco, co jako uznávám fakt jako na dnešní prostředí YouTube nebylo vůbec jako vhodný. A vlastně já jsem natáčel video, kde jsem vysvětloval, co se stalo. Mm-hmm. A jenom z toho, jak jsem vysvětloval, co se stalo, to video bylo demonetized, jo. Takže já ani nemůžu jako popsat, za co jsem dostal ten strajk v té době. Ani tady bych to nemůžu popsat. Takže to bylo fakt up a jako. Hodně lidí nadává na to, že to je jako retrospektivně vymáhaný, což jako vidím tam ten issue v tom, ale zároveň víš to, dokud se na ty videa pořád můžeš koukat, jako to, na tom YouTube to je live a vlastně jako tam nehraje úplně roli, jestli... Je to velmi... Je to takový sporný téma. Šedá zóna, akože bol by som rád, keby mi dojde najprv iba... Keď je to fakt, že daj mi tomu starší jak 2.17, 2.18 video, tak by ti mal dojsť warning, že bratu, máš 2 dní to dať preč, ináč prostě strike. To by som bral, ale... Jo, to by bylo top, no. No nicméně, měl jsem tady to varování a pak teda v jeden den si jako usínám a přišlo mi, že přesně vaše video bylo odstraněno a
byla to nějaká Reddit reakce a bylo to fakt jako za věc, kterou doteď si jako myslím, že to nebylo úplně oprávněné. Myslím si, že jestli jako žlutej dolar to mělo mít, tak možná, jako, ani si nemyslím, že omezení věkem si to zasloužilo, ale prostě mi ho odstranili. A já mám takový suspicion, že to muselo být nějaký mass report nebo něco, protože fakt tohle to jako popsat můžu. Jo? To bylo video, kde prostě týpek jede na skateboardu z prudkého kopce v dešti. A that's it. A nic se nerozseká, nerozseká nic. Se nic, prostě to sjede úplně v pohodě, pak si s tím druhým borcem plácnou, víš co. A to je celé, ne? A já to jakože, wow, what? A tak jsem, zkusil jsem to appealnout a třeba do 3 minut mi přišlo, že appeal byl zamítnut, zkontrolovala to lidská osoba. Určitě. A zjistili jsme, že to fakt není vhodné. Tak, no, další, co mám dělat, no, tak jako, tak si počkám ty 3 měsíce. No a pak během 12 hodin vlastně, během 12 hodin mi přišel druhý, že to bylo odstraněný. A za, jako za podobný prostě taky, že nějaký navádění k ohrožování nebo nebezpečnému chování, no, jasné, něco no, takového. A to druhý bylo, že borci jako jeli v autě na, na dvou kole, že měli jako převrácený to auto a vyměňovali kolo prostě ze strany. Což jsem jako, že jako jestli se někdo na tohle podívá, řekne si to, půjdu zkoušet taky, tak nevím. Hej, nezkoušejte to doma, jo. Jinak podle mě, kdyby si to povedal na tom videu, tak se nic nestane. Myslím si, že jo. Ty fakt musíš ty disclaimery jako tam dělat a já jsem si pak procházel tu YouTube školení, oni ti tam nabízejí jako odstranit si ten... Já jsem to ještě neurobil, vidíš, to jsem mal vzpravit. Doporučuji, to actually mě to hodně jako osvítilo ohledně toho, co na tom YouTube... Tam bylo, že prostě, hej, můžeš tam dávat klipy ISIS a kdo ví čeho. Ale musíš u toho říct, že je to, ne, že je to špatný, no, že musíš no, to odsoudit. Tak já ti teraz poviem. Já jsem mal mať oslavu 10 rokov na YouTube. Aha. Mal jsem prichystané videjko, kde prostě retrospektívne reagujem na všetky moje staré videá. Prostě fakt, že dojemné videjko jsem si nachystal. V deň, kedy som mal dať von to video, já jsem si kúkal moje videjka, že ktoré mám unlisted, staré. Že ich ľuďom dám von, že prostě haha, vieš, že 10 rokov. Jedno z tých videí bolo GTAčko, kde my sme sa hrali na jednu veľmi nechválne známú skupinu ľudí, čo majú zbranie. A púšťala sa tam tá hudbička, taká tá nepríjemná zo starých Counter-Strike-ových serverov, kto si určite pamätá. Dostal som strike na týždeň proste. Že to zverejnil. Jo, že som to zverejnil, som dostal na šupu strike, že podporujem proste teroristické organizácie. Hezké. A že na týždeň proste bye-bye. No. Takže som proste dojebal to moje výročie, ale našťastie potom... Lebo ja som založil kanál a o týždeň na to som dal až prvé video. Mm-hmm. Takže to ešte tak vyšlo, že po týždni mi skončil ban, tak som to dal. Ale kurva, jak som sa ojebal. Pekné. No a keď som mal tieto strajky, tak to bolo tiež, že z 2016 nejaké videjko vybehlo, dalo mi to strike. A ja som robil potom na Vlčka reakciu. On bol u mňa na podcaste, slúbil, že bude dobrý chalán. Po pol roku sa na to vyjebal a zase točil sračky, tak som začal video, že Ondro, Ondro. A takto bejsbalkou som si búchal. Tam ináč opretá tá bejsbalka, ktorou som to spravil tam v rohu. Zasný prop, to môžeš pekne vystreliť. No, tak to som spravil, dostal som druhý strek. Čo? No, tak to už bola zloba. Ale vieš čo, ja som dostal aj tretí. Lenže ty, kým máš ten ban, tých 14 dní, tak tebe tie strajky ďalšie, čo dostávajú, sa zrátavajú k tomu, tak kamo, tak ja som normálne, som sa bal každého mailu. Ja taky, no, teď som každý mail koukám, to som dřív vôbec nedial. No presne, teď presne. Každý, ako... Ja vidím, že YouTube niečo a ja, že ty pič, no takže to, kedy ti to končí? To ešte 2 měsíce si myslím, něco takového mám, ako, je to... Ale takhle, co přesně bylo skvělý, že mi to spojili jako do jednoho ty strajky, že já jsem právě čekal, že nakonec to budou, a mně to nejdřív přišlo jako dva, že mi tam psali, že 14 dní nespím uploadovat a to, a pak se na to o pár dní později zdívám a že je to jako sloučené do jednoho nakonec, že to bylo jako v jeden den nebo nevím kvůli čemu, ale že jako je to v pohodě. A co bylo právě to jako, já jsem v reakci na tohle dal všechny videa private na kanál, že jsem byl jako, nebudu riskovat, že někdo mi to reportuje, že najde ještě něco wrong. A pak jsem teda několik následujících dní procházel celý kanál a právě já jsem koukal na to svoje video, jak jsem o tom mluvil a ty jsi byl jako, no tak máme tady, já nevím, kolik 500 videí na kanále a prostě všechny procházíme, editujeme, a já koukal na ten kanál, tam je 3200 videí a já jsem jako, kámo, no my jsme těž mají taky damage control, no. Že my jsme najprv manuálně v YouTube editory editovali všetky zlé joke. No jasně. A to bylo, kámo. Jo, já jsem to, já, no. Je to pain, ty vole, totální. A já jsem právě... Vlastně jsem rád, že se mi to stalo, protože mě to donutilo si podívat na ten content fakt, a co jsem třeba publikoval v roce 2012. Já to teď můžu říct, protože ty videa už nejsou public, jo, ale já jsem tam zjistil, že jsem nějaký videí, ve videích v roce 2012 měl třeba N-wordy. Já jsem tam dropoval jako...
Já jsem tam dropoval N-bomby a já jsem jako, ty kokos, co se mi honilo v hlavě. A to vtedy dropoval každý, chápeš. No a jako, jasně, Vládě to měl fucking na, kámo, na intro, víš co, a jako, tenkrát to byl prostě edgy humor, jako jo, dneska, dneska to někdy s kámošema v obyváku, třeba jako když tak, a to těž jako pozor. No, to ani nemůžu říkat, že říkám, ale, ale prostě strašně moc wrong věcí tam bylo v těch starých videích a já jsem v podstatě videa od 2.11, co jsem založil kanál, nebo tohle jsem měl založený později, ale tak prostě třeba 2 roky videí jsem ani jako nezveřejnil vůbec, protože jsem jako, jsou stovky hodin kontentu a nebudu to procházet všechno, jestli jsem tam nedropil nějakou, no, stejně to byl shitty content. Takže... No já jsem těžko, když jsme koukali ty staré memky, co jsme tam mali prostě věci, tak jsem si někdy vrál, že fakt toto lidé si išli, že to jako fakt. A takhle, že nejpříš mě to jako přijde humorně, mě to přijde vtipně, jenom prostě v tom prostředí nowadays si to nemůžeš. Musíš vymýšlet ten humor trošku jako kreativně, tak aby to třeba naznačovalo jako tady ten humor, ale nemůžeš to říct napřímo už prostě. No. To je to, že tam sám moc už nerieší kontext, no, bohužel. Jo, jo. No. Chyba ti starý YouTube, Minecraft, Craftcony. Tábory youtuberské. No tahle ta část ne, jako já nejsem zrovna jako social butterfly, já jsem jako tyhle věci, nechybí mi starý YouTube, přijde mi, že je to perfektní tam, kde to je a jako baví mě vlastně se učit se na to adaptovat a všechno, ale jako tyhle ty sociální, nějaký věci mi chybějí. Já nevím, nějaký akce měli prostě dobrou duši. Některé byly fajn, no. Dneska už to není proveditelný, ze spousty důvodů, vlastně jako já jsem párkrát, jednou nebo dvakrát jsem zkoušel youtubering a já z toho měl jako anxiety, jak kokoska, ale tam prostě jsou takový jako situace, kdy fakt někam se snažíš dojít a čapne tě rodič prostě za mikinu a ty se tady vyfotíš s mým dětskem a najednou se kolem tebe nakupí miliarda lidí a nemůžeš nikam a jsem jako jo, já tady nechci bejt, víš co? Já jsem měl jedno šťastě, že já jsem byl vtedy jako dost underdog, že prostě víš, že keď jsem išel někde s Danom a takto, tak všetci za nimi a já jsem iba failil, s ostatnými jsem byl rád. Ale hej, no, keď, akože potom už ty novšie, čo boli, tie 4Games, teda no, tie 4Games a tieto veci, keď som tam už došel, tak to už bolo aj na mňa také. Práve, no. Ono, to je tím 2013, 2015, tak jsem taky měl takový strašně jako niche content, že fakt jenom to byli nerdíci, který to zajímalo a fakt taky ty gamers a to bylo vždycky strašně wholesome, všechny ty akce byly příjemný. Kamošské. A přesně, ale to je jako, že jste jako feláci a dneska je to už jako jiný a často až takový fakt psycho, ty vole, že ty parasociální vztahy, co se tam lidi budujou, jsou občas taky zvláštní manažovat. No. Takže... Tadle ta část tam nějak extrémně nechybí. Já jsem si až tak retrospektivně začal uvědomovat, jak nás strašně milkovali ty firmy vtedy. Všetky ty tábory a všetky tyto oné, kámo, oni z nás vyždímali poslední kapku a nikdy nám nic nedali za to. Já si to pamatám. Já si ještě pamatuju, že jsem byl na prvním, to bylo turné LP prostě. Tam jsem byl já, kámo, ježišmarja, infekční průjem, čo bol, to si pamatáš? Já jsem to dodžnul. A já těž, dodžnul bullet. God bless. Ale, jo, ale půlka lidí to tam chytla fakt brutálně. No, ale hlavně si pamatuju, jak furt ty organizátoři byli jako, no, my na tom tratíme, my jako, my úplně jako, a že jsme si museli tady kupovat svoje vlastní jídlo. Já jsem vlastně, já když jsem si pak spočítal, jak jsem na tom byl, já jsem, za to bylo 14 dní, nebo jak dlouho to trvalo, já jsem na tom měl honorář 5000 korun a nechal jsem za těch 14 dní, tam jsem utratil třeba 10. No, takže, mě slubili honorář, který jsem dodnes nedostal. No, to je další. A já jsem nebyl jakože všade. Ja som nejak joinol, ono to bolo nejak od hora niekde, kde to začínalo niekde. No to si... Šlo to proste cez obi dve republiky. No, myslím, že Jablonec začínal. No a ja som to joinol nejak v Brne. Aha. A z Brna sa potom išlo jak keby Košice a potom sa až na západ Slovenska. A ja som vlastne bol 10 dní alebo minimálne týždeň proste v piči a nič som za to nemal. Vieš? Mm-hmm. A vieš, že keď si to retrospektívne zobereš, že naši rodičia museli to brať jak... Mm-hmm. Pošlu si děcko prostě na 10 dní do neznáma. Já jsem strašně překvapený, že mě pustili a no, na ní se neptali. Těž, no presně. Těž s cudzími lidmi po 2 republikách busom, možno Polsko jde. Choď. No, jako, takto retrospektivně, no, ale jakože bylo to cool, že jsme byli všetci pokopem. Mega, já jsem jako
já nemůžu na to říct jako jediný křivý slovo. Z toho business hlediska to bylo fakt up, ale víš co, tenkrát mě bylo taky přesně 15-16, jsem neměl tušení, jak tohle to funguje. Já jsem byl jenom rád, že můžu být s lidma, kteří dělají to sami. Jo, přesně, přesně. A že se můžeme bavit a, yes. A bylo to prdel. Yes, bylo to jako věc komunitné než business. Hodně, hodně, no. True. No a dobrou větu si povedal, že tě baví, jak teraz vlastně tak, jak keby se učíš, jak ten YouTube funguje, že tě to baví, ten proces no, toho celého. To je ináč jako, že velmi vzácné sledovat, lebo většina lidí pičuje na to, jak to teraz. Tak, no tak můžeš, jako, je to pičovat optional, jakože no. To k ničemu. Jako. Je presně, no, že to je, akože, že nestretám se právě s tímto pohledem, že tě to, lebo já například tiež milujem koukat tyto analytické věci, my s Romanom to strašně fetujeme teraz posledně, že prostě koukáme si, že čo někomu zafungovalo a koukám všetky tyto. Takže patch notes prostě pravidelně vychází. Presne, ale že keď si to zase porovnáš s tým, jak to bylo predtým, že vtedy ti stačilo dať von video, keď na to už niekto klikol, tak si vyhrá. Vieš, a dneska ten YouTube vyslovene chce po tebe, že musí kliknúť, musí dokúkať, ideálne, keď ešte kúkne ďalších 5 videí, že je to už taká matika, no. Je to rozhodně komplikovanější jako minigame než dřív, ale to je právě, to mě vrací k těm strajkům, že to ještě věc, co mě na tom hře hrozně fascinovala, že já se jako ohledně toho, co publikuju za content a kam si dovolím zajít, tak se řídím tím, co vidím, že na YouTube je třeba virální a takhle, víš, jako když vidím, že YouTube mi pušuje nějaký content, tak jsem jako OK, tenhle typ contentu bude asi v pohodě. Artix, třeba čekat v modré škole do 6 ráno na metro, viď vedry průjde. Já jsem taky dočnu. Čau Artix, čau. Vidavíčko, no. Šefe. No, to, jo, to byly výborný memorísky, já to jsem vytlačil. Artix. Ježišmarja, já si pamětám, že Artix byl vždycky ten, čo hecoval na chlastaně. Totálně, ale kámo, chlastat s Artixem, to je... Já si doteraz pamětám, jak počas toho turné LP nás zobrali do Popradu, do Aquacity a Artix tam objavil tatranský čaj. Joj. On mal normálne pocit, že vynaliezol, čo pije Asterix, vieš? Áno. Ten kouzelný lektor. A on to tak na nej fungovalo. On bol hyperaktívny, všade behal, všetko rozjebal. Yes, yes. Jo, to bolo skvelé. No. To som predtým říkal, že no. Vidím, co mi YouTube pušuje za content a presne, ať už je to na shorts normálne a teda vidím, teď jsem viděl video na YouTube, víš, týpek, udělá base jumping, prostě skáče ze skály, nebo cliff jumping teda a nějak se mu protočí padák a najednou prostě to najebe do skály, opět si zláme nohu a pak ještě jako někam dál spadne a opět u toho nadává. A já koukám na to video a vidím tady 35 milionů views, víš co, a jsem jako, že OK, tak tohle je evidentně OK. A pak právě se mě to jako vrací k tomu, za co jsem dostal ty strojky. Já jsem jako, že ty vole, tak jak to, kde jako je ta line, víš, že tohle to je očividně za lineou toho, ale možná to fakt, já mám pocit, že totiž YouTube se snaží shutdownout reakce, že jako reakce na cizí přišlo, content, to přišlo. Protože to je, trošku se to vrací k tomu, že i jako AI content je něco, co YouTube taky se snaží jít proti tomu a tohle do toho, ty reakce jsou ten princip podobný. Druhá jako. Věc je zase to, že oni strašně pušují shorty, čiže vím si představit, že tam přižmuria oko, veš? Jo. Že aby to, keď už je to virál a no, jde to, tak to tam už ne. No, to bylo aj právě s tými YouTube preferred, čo boli ľudia, tak im strašne veľa vecí prešlo kedysi, vieš, že Logan a títo všetci, že ty si urobil niečo na štýl Logana, že si bol proste kokot na ulici, tak si za to dostal community strike, ale Loganovi to prešlo, lebo bol YouTube preferred, až kým to neprepálil, no. No, jasne. To nechválne video z Forestu, no, ako. Chápeš. To bola éra, ako. No, to bola iná éra, úplne. No, teraz sú tie shorts dosť broken, takže ja verím tomu, že tam proste ten YouTube, aké by ti tam viac odpustí, no. Jo, asi jo. A vôbec, ako vlastne mne ten systém vôbec netrápí, že ako shorts fungujú, OK, beru to. Zároveň long form content mi príde, že YouTube taky dosť pušuje, že navodej si, ako když uděláš dlouhý video, tak YouTube se to líbí, dokud tam máš watch time, tak ti to tlačí jo. A ako... Já vlastně nemůžu říct jediný křivý slovo na to. Jako... My to dost fetujeme v poslední době a je to fakt teraz extrémný boj o pozornost, zvlášť v ADHD době, že pokud je video dlhé a dobré, tak YouTube ti ho narve do krku. Určitě, lebo prostě chce, aby si zostal na té platforme. Yeah. A veľakrát, aj teraz, jak jsme se bavili, keď je video dlhé, nedokúkaš ho a vrátíš se na stránku, tak hneď pod to dokúkať, už si to rozkúkal. Je to tak. Čiže hej, no, teraz je to taký zvláštny clash na tom YouTube, že oni chcú, aby boli shorty, ale zároveň chcú, aby si robil dlhé videa, čiže teraz čo? No, to tak hezky supplementuje, no. To máš prostě TikTok kids, jako musí zabavit a zároveň boomery. Tak... Ty vole, no. Uvidíme, kde bude YouTube za 5 rokov. No dobré. Ty si zároveň ale aj skvělý příklad toho, že YouTuber by se jakoby nemal bať zkoušet jiné věci, lebo ty za ten čas, co jsi na YouTube, ty si zkusil všetko. Reálně, vážně si zkusil všetko. Máš tam
vlogy, máš tam, kamo, bossy 96 hodín v tme zavretý, multipla videa, gaming samozrejme, mal si tam, teraz v Japonsku si bol, že ty fakt akože skúšaš toho veľa a ľudia si to stále idú. Jo, jasné, jasné. A nemal si nikdy taký strach, ako skúšať iný content, že čo, že tí ľudia nebudú to sledovať? Jako, je, otázka, jestli bych to vôbec nazval iným contentem, že o ňom príde, že... Nechci říct, že ten kanál stavím jako na osobnosti úplně, ale prostě ty lidi jsou zvyklí, že většinou, když mě něco zajímá, tak je určitá šance, že je to bude zajímat taky. Dost že dobré, jako, dost dobré. A já jako YouTube je skvělý v tom, že mi umožňuje v životě právě zkoušet věci, že mám extrémní volnost, což jako je vlastně věc, u který jsem, nebo za kterou jsem u YouTube úplně nejvíc vděčný, že jako mi to dává extrémně prostoru do života na jakoukoliv formu osobního rozvoje. Víš? Já jsem často měl takovou tu myšlenku, že si říkám, já musím chodit jako do normální práce a ještě do toho třeba dělat přesně vysokou školu nebo něco. Já bych absolutně neměl čas na svůj mental health a já bych to jako dokázal pushnout, já jako bych tím prošel, ale díky tomu, že jsem právě jako youtuber a mám raketu volného času a ještě když mě přesně zajímá něco, tady se zavřu do tmy, tak z toho ještě můžu udělat fucking video. Tak jako... Máš strašně zdravý pohled na to. Extrémně jako, já jsem za to fakt vděčný, jak to funguje. Přesně, pak jedeš do Japonska, natočíš z toho video, nějaký lidi to zajímá, no, pro mě to zábavné. Tak, jako... tak Japonsko je samo sebe content, no, ale například dve, že kde ti kliklo to, že kamo, zlato jde. Že dej jaké video. Já to vědu, tak už jsem... Dělám věci, které jako baví mě sledovat. No jasné, já jsem natočil, měl oni ten, já jsem už teďko, myslím, že Prospektor, nebo jak se jmenuje ten český kanál. A já jsem na to vlastně si pustil k jídlu, jak borec jde k řece a tady rejžuje a hrozně... uklidňující, satisfying, tak to zkusím taky. A, no jasné. A somehow lidi to milují. To je vlastně nejvíc jako žádaný content, když se s lidmi vidím IRL. Nebo nežádaný, ale vždycky, jako když mě někdo vidí... No to referuje. Jo, tak jako, hej, to zlato od tebe, to mě bavilo. A nezmiňou nic, nikdo ti nezmíní gaming, ale no jasné, hej, to zlato, tak, to já mám to isté, chápeš, já mám úplně to isté. Ináč, že někdo teraz nám... Že ma bavia TikToky s podcastou. Že jak ako TikToky z podcastu, ja hlavne na TikTok z podcastu už nedávam a podcast sme mali veľmi site, vieš, že sme išli hlavne tech a gaming a že podcasty popiči a že čo. No. Na to sa nejak extra som sa nefokusoval. Ja, side questy občas, stanú si z nich main questy. Ne? Ale to chcem povedať, že vlastne aj keby toto pozerá niekto, kto chce tvoriť videjka, že proste sa nebáť tých iných vecí, no, lebo pokiaľ si na to dosť fokust, tak proste a hlavne vidno, že to máš rád. Jo. To určite... je tá nejhlavnejší vec. No. To je presne, nemôžeš sa ako nikdy do ničeho nutiť a dúfať, že to bude mít úspiech. To, jestli sa mi nieco jako... osviečilo, takže vlastne i nejaký veci, ja som to niekoľkrát dial, že nieco mne třeba chvilku bavilo. A mělo to views a pak po nějaký době už mě to vlastně přestalo bavit, ale točil jsem to, protože jsem si pořád myslel, že to bude mít views, ale ono to přestane mít views, když tě to nebaví, když se to nutí. Určitě, to je prostě ty lidi to přestanou, oni to vysítí. Přesně, oni nejsou zase jako, že úplně, toto je to, že nejsou to roboti. Toto mi teraz velmi spriemňuje chvilku při písaní seminárky o hlanou E. Roman, proč jsi to viděl, tento komentář? Čau, kamis, ďakujeme. Takže píšeš seminárku ohľadom eutanázie? O čo môže byť seminárka o eutanázie? Jako, asi cokoliv bych jako k tomuhle řekl, tak nevím, jestli úplne vhodný sem. Čo budeš robiť s multiplou, sa pýta Ota. Já je multipla už je dávno jako sešrotovaná. No. To je auto, jak každá multipla, kterou jsem koupil, tak měla životnost tak 500 km, pak se rozpadla úplně podvozek zrezlý v hajzlu a když jsem to dovezl do servisu, tak byla jako oprava třeba 100 tisíc. A že 14 ceny toho auta to nebudu opravovat. Já jsem mal, sice to není úplně to jisté, mal jsem toto s foťákom, že sami vypalil sami 70-dečka, Canon tam je v poličke. A že matičnú dosku mi vypalilo a že, no, oprava 700 eur alebo nejak 900 eur a ten foťak stojí 500 eur, vieš, no. Ja som chtěl s multiplou, môj úplne ako number one goal, co se týče kontentu, ja som s tým chtěl dojet do Itálie. A že ako tak vezmu jí domů, odkud pochází. Rozumiem, milé. A pak vlastně se na to zeptám jakýhokoliv technika, jako, to absolutně nepřiprav, to jako nedělej, kam skončíš. Aby si ještě spravit, že každých 500 kilákov koupit jinou multiplu. Koukám to kilákov do Talianska. To by byl commitment, no. Jestli jako možná to někdy udělám. Ale celkom Mr. Beastovice, víš, jako. No, no. Koupil jsem každých 500 kilometrů nové auto. How many? Jo, jasně, vždycky jenom najdu nádrž, no. From Prague to Rome. No, tak... No. 2,5 multiply, no. Měří to na hodinu.
Koľko multipil trvá dojsť do Talianska? Lol. Já nevím, jestli to jako vůbec ujela. Ta jedna jako jsem s ní ujel třeba 20 km a vytekla mi celá nádrž, jako zastavil kaluž, prostě benzín pode mnou. My summer car. Ano, ano, ale... koncept za 24 hodin. Jo. Jo, no. Aha. Vidíš? Kámo. By vyžadovalo hodně příprav. Že by si mal toho mechanika so sebou a v kuse by ti to opravoval sám. No, no nič, počúvaj. Je to akože, videl som, že si aj rozprával napríklad u Stejka takto práve o tom, že si vyrastá medzi jeho istami. Mm-hmm. Akože, môžeme aj do toho zabrnúť, mňa skôr zaujíma, že ako to bolo brané, ja neviem, vraval si, že do 13 rokov si bol v tomto okolí, ale keď si začal živiť YouTubeom, že v rodine to ako bolo brané, lebo to muselo byť úplne iný pohľad, jak napríklad u mňa, vieš? Bono, víš co, ja som v tady tom nemiel moc jako feedback od té rodiny, pretože ja vlastne, dôvod, proč som sa v těch 13 vôbec, proč to beru, že som tam byl v podstate ako do 13, je protože ve 13 sa rodiče rozvedli, a to je vlastne pak už, ako ty sa tam nemôžeš rozvíst a dál tam jako bejt součástí jejich komunity. Takže ja som od tam tuť... V podstatě úplně jsme se odtrhli od toho. Já jsem bydlel s tátou, že táta prostě se snažil jako vůbec nějak přežít, takže workaholic 24/7 denně jako v práci. A já jsem v podstatě byl jenom doma, nudil se a z toho si myslím, že vzešlo právě to, že jsem začal dělat jako YouTube v první řadě. A já jsem na tohle to v podstatě, vím, že nějaký feedback jsem dostal jako v momentě, kdy by z toho zašli chodit nějaký peníze, a tato byl jako OK, to je, tak to asi jako v tom klidně pokračuju, jako jestli tím musím dávat menší kapesný, tak jedině dobré. Ale jinak vlastně tam mě ta rodina byla skakou jako žij a nech žít, prostě nikdy mi nekecali do toho, že bych měl něco dělat. Prostě mě nechali si jít svým volným jako nějakým proudem. Zajímavé s tím jehovistickým backgroundem, jaké by, veš? Lebo nevěřím tomu, že to tak asi by viděli vždy. O, určitě, určitě. Jako ty, tak tam sněl takových restrikcí, že jako... Já si myslím, že to je taky důvod, proč dneska zkouším tolik jako miliard věcí, že já mám takovou tendenci, že vím, že tam v tom prostředí jehovistů mi bylo zakazováno extrémně moc věcí. A dneska, a pak vlastně, víš, tak odejdeš odtamtuť, a zkusíš nějaký ty věci, co ti byly zakazovaný. A se, že jako, a já to vlastně jako není zase tak špatný, že jako nějaký věci jsou tady jako v pohodě, že oni ti zakazují fakt hromadu. Píče, no, že, například. Že třeba nesměl mít prostě tady dlouhý vlasy nebo fousy prostě. Čiže já bys to nemohl být jeho vista. Ne, to bys přehnal tohle. To bylo úplně začaru. A jsou tam takový jako malý kraviny, veď? A já jsem právě na sílu pak ve 12-13 letech jsem se nechal nadůst dlouhý vlasy a jsem jako yes, ty vole, konečně. A jako pak mě to vedlo nepřešlo asi, ale jsem jako, v tom nebylo nic vronk, jako nezničilo mi to život. Takže tím pádem, co všechno z toho, co mě ještě zakazalo, a pak právě si myslím, že mám až jako takovou moc tendenci zkoušet všechno v životě. Jakože... Tady je asi těžký uvádět příklady, protože jsem si to předem nepromyslel, který jako je vhodný publikovat, rozumím, který ne, rozumím, ale jako, myslím, že z toho pochází taková moje chuť jako zkoušet věci. No, že tak ale to máš potom úplně, že vysloveně golden kombinaci povolání a životného stýlu teraz. Totálně. Fakt. Já jsem extra měl lucky v životě, tady no, to mě jako vyšlo úplně jak prdel na hrnec. Jako. Ale to je cool, jakože, no cool, ne, víš, jako nechcem to nějak jako zjednodušit, ale že fakt jako ten vývoj toho, víš, Jo, je strašně zajímavý. Totálně. Jo, to bude tak jako dostaneš nějaký karty do života a musíš s tím dealovat, viď? Ale jako tam právě mě to přesně vrací k tomu, že ten YouTube pro mě je jako úplně ta nejlepší věc ever, že jsem měl, protože takhle nutno jako říct, že jsem skrz dětství jako zažil ještě fakt takový jako hodně jako hoven, což kde ty světkové byly ten nejmenší problém a fakt jako musel tady tím dealovat za pochodu, že bych jako nemohl mít ten chill, co mám s YouTubem, tak já bych se toho posral. Fakt, budu to opakovat milionkrát, ale za YouTube jsem hrozně vděčný. Já to je jedna z věcí, za kterou fakt jsem taky, že jsem si uvědomil, že všetko je tak má být, že jsem si povedal, že keby idem teraz, že od nuly, víš, že mám, že nula subs a idem znova, já bych to všetko robil úplně rovnako. Hej, přesně. Fakt, a to jako je podle mě jedna z věcí, za kterou budem do konce života najviac vděčný. No. No dobré, ale tak pojďme teda k tým nejakým tým začiatkom, keď hovoríš, že 2.9 si začínal. Ja som teba vlastne zaregistroval, keď sme začali všetci byť na tom Majnoj práve. Yes. Mňa by zaujímalo, kde prišiel ten vlastne to, že ty si sa nejakým spôsobom dostal ku Krafákovi. Že si spolu nejako... Nebol medzi vami aj nejaký mým, že ty si jeho syn, alebo niečo také? Tam bol, že? Bratr. A symbol Kogi, alebo kto bol braný ako syn. No, jasne. No, tak takhle. Ja ešte trošku ako predbiehnu s tým YouTubem, že ja vlastne...
první moje úplně uploady na YouTube, tak byly lyrics videa, kámo. Já jsem bral songy, vlastně v Movie Makeru jsem přidělal lyrics songům, tady Three Days Grace a takovéhle, nice, to jsem poslouchal nice, tenkrát. Nice. A mě hrozně bavilo, já jsem vždycky miloval čísla, já jsem vlastně trošku jako akustický v tady tom ohledu, já fakt jako miluji sledovat čísla, baví mě to. Mm-hmm. A vždycky jsem to uploadnul a jsem vlastně, ty vole, 10 views, 50 views, 100 views a tak jsem uploadoval takhle miliardu songů a to. A pak vlastně at some point jsem samozřejmě hrál Minecraft, sledoval jsem nějaký ten YouTube přes Krafáka a takhle a fakt 9. třída jako základka, jak jsem byl jako hej, zkusím si taky zahrát. A tím, jak to bylo tenkrát komunitní, tak Krafák si založil tenkrát ten server a to byl, myslím, právě, já nevím, já se nepamatuju ten název, oni byli všichni hrozně podobný, ale možná to byl Mindway, netuším. Byl to Krafákov server? Minoj byl Krafákov, hey, ale ten vznikl, až když už tam byl, že Gogo a tak to všechno. Jo. Takže on no tak to bylo ještě předtím, no. A on se toho natáčel právě nějaký content a on tam byl 24/7 a já jsem, ty jsi měl nějakou možnost se tam jako přihlásit, abys tam hrál taky, víš? Okay. A já byl jakože, tak fakt jít zkusím to. A úplně náhodou, totální náhodou jsem se tam dostal a kecal jsem tam jako i pak, tam byl TeamSpeak, že jo, TeamSpeak 3 klasické roomky a to, tak já jsem tam kecal s adminama a s moderama a já nechápu vůbec, že mě někdo poslouchal, byl tenkrát tak jako 13-14 let dětskou úplně cripple, to si myslím, že jsem byl a subserver, a tohle bylo ještě starší. To už jsou nové. Úplně na random jsem prostě jeden večer se tam na tom TeamSpeaku potkal s Krafákem. Prostě na random se tam joinul do roomky s ním. A somehow jsme prostě kecali o Minecraftu, o všem, o YouTubeu a on říkal, že tady taky zkouším natáčet nějaký videa a pak on jako, já nevím, to bylo z jeho strany jako iniciativa, že hej, natočíme nějaký videa spolu. Mm-hmm. Jako takhle vznikly první raz s Krafákem a to byl vlastně jako takový můj jako zápalná šňůra, to startovala tady Krafákové videa, jako bez něj bych to grindil podstatně deal. No jasné, tak verím tomu, že veľa z nás, však aj ja, čo som tam bol, ja som tam pôvodne nemal vôbec byť. Yeah. Ja som, mňa Dano zobral na Majno, aby som mu pomáhal stavať veci. Aha. No a to trvalo tak 2 týždne a potom som si začal robiť svoje tam, no. Vieš. A proste aj mne, čo ja som tam bol fakt, že najviac out, že som tam fakt nemal čo robiť, mne Majno najviac pomohol, čo sa týkalo YouTube. Čiže Krafák ani nevie, jak nám všetkým spravil kariéru. Totálne. Ja ako to fakt... Velmi to jako odstartoval on všechno. No, fakt, jako frajerina, no. Majnuj.cz. Majnuj.cz, kámo. To je fakt moja, keď si mám dať nejakú veľkú kérku, tak si dám IP adresu Majnuj.cz. Yes. Ja to hovorím vždy na streame. Ja potrebujem od Krafáka, či má niekde zalohovaný ten server, že to proste dám zase. Myslel, že Citron má tento zálohu. Citron má zálohu starého Majnuj? No shot. Ja ti kúpim Bitcoin. Normálne mi to daj na USBčku, ideme to okamžite hrať. To mi nehovor, že Citron to má. No nič, kde býva? To by bol extrémny memory line. A že by sme tam všetci zase začali, vieš, aspoň na chvíľu, na mesiac, vieš, niečo. Jo. Ty píčo. Ježiš, ja by som to miloval každú sekundu toho. To je jak Vovko Classic, vieš? No, jasne, chvíľku by to bola zábava. Na týždeň, na dva. Jo. Ja som úplne in. Starý verze Minecraftu ale boli dobrý. Ano, Oli, no. Aj tá estetika, vieš, že napríklad, že keď vidím teraz, že ten vanilla gravel... Sklá tam, vieš. Sklá, ako... no. Sklá, gravel a toto, keď to vidím, nenormálne sa prebudí to dieťa vnútri na chvíľu. Ježiš, to bolo úžasné. Kámo, no. To už ani není pravda, že 11 rokov dozadu, bye. A tam fakt jako, mám na to fakt takovou vzpomínku, že to nebylo, jakož mně přijde, jak dneska má prostě gamer minera takovýhle věci, takže fakt spousta těch lidí v tom vidí, že hej, potenciál pro fakt dobrý content a tenkrát pro mě to byla jenom zábava, že jsem mohl hrát Minecraft s felákama, se kterýma je to jako super. Zase to něco, nebyla tam žádná jako vidina. No jasné, to bylo, pre mňa to gainu, bolo, ako... pre mňa to bolo, vieš čo, ja som to mal také trošku zvláštne, lebo však bol som tam cez Dana samozrejme, ale bral som to aj vlastne ako, že som jeden tam, že tvorím si, ale ako fanušik. Uh-huh. Čiže ja som tam bol infiltrovaný úplne, že impostor. Yeah. Ja som bol z toho v piči, že ja tam mám proste ready, hoci kedy sa môžem napojiť a ísť sa tam zahrať, že proste som sa cítil jak taká celebrítka úplne. To je fakt epic, to je fakt strašne epic. S tým Krafákem mě to dneška jako fascinuje, co jeho vlastně jako bavilo, tam byl ještě Quarter, to je ještě jako druhá přezdívka, se kterým jsme fali, a co jako jeho bavilo na mojí přítomnosti, že ty vole, on nás třeba i pozval na lanku, my jsme několikrát dělali lanky jako osobně u něj doma fakt? V Praze, hej. Já prostě v 15 jsem
neptal jsem se doma nikoho, protože jsem vzal vlak do Prahy, poprvé v Praze, někde se třídou jsem byl, ale jsem úplně strasaný v Praze, a nás dal z domu na lanku, hrál jsme tady Warcrafty a Minecraft a LOLko něco a to je úplně top, ty vzpomínky z toho mám do dneška. Jako jo, že... no moje, ježiš, kámo, to má 43 tisíc pozretí, já jsem poserem, a jsem tam neurobil nič, já jsem tam behal. Kámo, čum to intro, čum to, precíz intro, bye bye. Kámo. Jsme husinu, mám to. Kámo, Guild Wars. Ty pí, toto není možné. Ten goble, jak vyzerá. Miami.cz. Vypni to, Roman, okamžitě to vypni. Fire. Halo, zober si, že keď si to pozrie někdo, kdo vůbec nechápe, veš, tu to je. No, ale však to je iba Minecraft, čo mám. Jo. A my? Já se vždycky, když tady na tyhle věci, já se to snažím vždycky dělat sám a neprobírat to s někým jiným, když si jdu takhle dám. Já si nechci připadat, jak moje prarodiče, který mi vyprávějí prostě, že i tamhle jsem byl starý tím. Toto je náš ekvivalent vytěhnutí fotoalbumu. To je úplně přesně ono. Bože můj, toto bylo fakt extrémné. Točím na YouTube 3 roky, mám přes 1000 odběratelů jen kvůli shorts, dlouhé videa vůbec nejedou a nevím, co mám točit. Rada? Víš, že nemůžeme ti ani poradit, že čo máš točit, chápeš? To je věc, no, podívat, co točí, pak by se z toho možná jako někam dal odrazit, že? Tak no. Akože najjednoduchšie, čo som videl takú radu na robenie videí, keď už máš nejaké videjka a nevieš čo, tak pozri si tvojich top 5, top 10 najsledovanejších a či okolo toho nevieš niečo ešte spajsnúť. Tam sú také dve rôzne metódy, že, ktorýma k tomu môžeš pristupovať. Buď môžeš ísť takový tá soulless business metoda, že fakt kalkulovane vezmeš to, co víš, že bude fungovať, to, co je trendy a takhle, a nebo do toho skúsiš dát nejakú časť sebe a nieco, co tě baví a to má mnohem větší jako long term šance na úspěch, jako jenom... No právě, potom se ti stane jak Vedrimu, že už si tu nějak 14 rokov a furt to nějako jde. No jasně, právě. Přijde, jo, ta volnost, co v tom cítím, je to ta kvalita, kámo. Jo, kámo, keď tam je nějakých viac partiklů, instantně to je v piči celé. Ja jasné, tam asi sa dal defaultne tých 5 minút. Sorry. Odskočím, jo. Jo, bež. Ježišmaria, toto nemôžeme ani kúkať, kámo. A zober si, že ja, aby som to dokázal takto natočiť, ja som mal Bandicam, musel si mať Optifine, ináč ti to ten komp nerozbehal, vieš? Komp mi húčal jak blázon, že ja verím tomu, keby zapneš mic, tak tam počuješ ešte chladič. 100%, skús. Aha. Jasné, počuješ? No presne, toto som vedel, že sa stane. A to bolo celé video, to neže akurát teraz. Ja som, mne ten komp fakt išiel vybuchnúť vtedy. Ja som mal najhlučnejší veterak ever. Tak ho vypni, no. Ale keď tam bude niekto spamovať, tak... Dobre. Čedia, ľubí sa vám nové štúdio. Pre poslucháčov na Spotify povedali sme si s Romanom, že urobíme vám pekné štúdio, pretože tento rok v marci bude mať Recast 4 roky. Tak som si povedal, že nemôžeme byť hen tam one zavretí v tej malej miestnosti. Máme pekné nové štúdio. A chcel by som vyzvať niekoho z vás, kto robíte LED... No, tak im to tam daj aspoň, ja neviem, 30 sekúnd. Poďakujte, Viki. že... Chcel by som navrhnúť, Romík, keď môžeš dať dvojku kameru. Je z dvojku, širokú. Jo, pobanuj, kľudne. Kľudne pobanuj, tak ja prečo. Už som dal. A máme tu tento stred medzi tými rastlinkami. Chcel by sme tam dať ledkový obraz s logom Recastu, ktorý môžete vidieť na Spotify a všade možne. Ak to niekto z vás vie, napíšte mi na Instagram, veľmi rád by som sa dohodol, jo? Ledkový musí byť, lebo je to sadráž, nechceme tam vrtať úplne, že ťažkú srandu neonovú, takže niečo ledkové, jednoduché by som bol rád. Vítej späť. No, ahoj, dám. Ahoj, dá tady Jirka? No, no. Čo? Artik, že ten 5-minútový slobod je fakt na hovno. Niekto povedať, že sme kúpi člena. Nice. Počkej, ja si kúpil sama. Refundni to. No, dobre, Vedri, ideme k takým tým klipovačkám, že kto bol najhorší spolubývajúci? Ty. A to úplne mňa házdiš problém, ja neviem, že si nejhorší. No, kto bol v nich najhorší? Čo ti povedal? No, Herdin. Nebo takhle, ja nemôžu říct nejhorší. Herdin bol najhorší? Takhle, Herďa... Oni všichni byli skvělí a každý měl svůj unikátní set vlastností. Atributy. A takhle, já si myslím, že já jsem tenkrát byl taky úplně kriple. Já jsem neuměl jsem uklízet nic. Jo. Já si myslím, že jsem osobně bych, myslím, že oni by řekli, že možná já. Ale
Hrdě byl nejvíc takový jako specifický v tom, kdy já ani nevím, jak to jako popsat, to se nedá prostě. Mě to hrozně bavilo, já nebo že jako mě to veškerý spolubydlení, co jsem jako zažil takhle s těma youtuberskou crew, byla v tom jako strašně krásná svoboda a ta možnost kooperace, jako co se týče kontentu, ale Já jsem rád u vás bol, to si pamätám. No, hovor. Erdě dělal největší bordel, rozhodně, ten fakt jako, já jsem, a takhle, já si pamatuju, že třeba on streamoval, že jo, každý večer, a já jsem nestreamoval často, já jsem jako chtěl jít spát, když on ještě streamoval, on streamoval do noci, viď, a on si furt zapomínal zavírat dveře. On jako měl ten problém, že on na tom streamu řval, jak svině, my jsme měli barák, takže nikoho jiného to neštvalo, jenom nás. Mm-hmm. A já jsem pak začal dělat to, že když on si nezavíral ty dveře, tak jsem mu je prostě vyndal z pantu a jsem mu je odnesl do obyváku třeba nebo někam pryč, ne? A on byl vždycky tak nasraný z toho. Takže jako já si myslím, že jsme všichni byli takový trošku akustický. Já jsem tam právě u vás, raz jsem u vás byl, když mě Bugs zavolal na video a to bylo, pre mě to byl úplně jiný svět, že víš, my jsme toto nikdo nerobili. No kámo, úplně, že to bylo také, kámo, žiž, jak to je možné, jak to tak funguje a prostě jako přišlo mi to aj cool, no. Ale já například na sebe sám vím, já jsem byl na Erasme na 2 měsíce, byl jsem tam s 2 chalošmi, ktorí každý jsme mali svou izbu, ale mě prostě vytačalo, to není nič proti ním, keď to kúkajú. Ale mě vytačala prítomnost počas i, víš? No jasně. Že já bych se nemehol takto s někým. Jo, určitě si s těma lidma začneš chvilku líst na nervy. No, ale ani zase nevíš prečo. Jo, a to je ponorka prostě, to je jako, to je jako proces toho, kdy se to eventuálně naučíš, jako, že to je podobná, bylo tě to donutí k podobný sebereflexi, jak třeba vztah, nebo tak něco jako romantický, prostě furt, to si mě kurva divně. Ty romantický a tam troje chlapci mají krotok. Takhle, podle nějakých fanfixí, co jsem četl na Wattpadu, to tak evidentně fungovalo tam s náma, jo, že okamžitě najdeme nějakou. Ne, takhle, to jsem jednou jako na to dělal reakci, že jsem četl ty fanfikce na Wattpadu z tady tu crew a dostal jsem 18+ restricted na to video, jakože instantně. Prostě. Napište to do AI-ka a do sorry a okamžitě to musí zvolit. No, přesně tyhle ty věci, jo. A jako To asi nebudeme čítat, Roman. No, ono to začíná dneska nevinně, ono to pak zvrtne třeba ve 3. kapitole. Jo, tak jak si to pamätá? Že to je samozřejmě oblíbená zábava mých jako kamarádů, který nejsou youtubeři, že jako tak vytáhnou, až se začnou přečítat. No jasné, počkej, ale já si pamätám, že keď jsem tam u vás bol, vy jste všetci nějak, vtedy se hrával Forest dost. Hej. A já si pamätám, že ty si ho nemohl hrát dlho, lebo tebe zvyklo být zle z kompu. No já měl motion sickness Field of View, já jako do dneška, dneska už se mi to moc neděje, ale roky jsem to měl, že pár specifických her, prostě co neměli, oni, já jsem to potom googlil a ty máš Field of View, že jo, máš běžně od 60 do 90 zhruba, jak ten úhel, který vidíš. A hry, které to měly moc nízké, které měly kolem 60, tak můj mozek to interpretoval, jakože když jsem na to čuměl dlouho, jakože jsem poisoned a že mám omezený field of view prostě. Já, to je prostě, jak si nějakým lidem dělal blbě v autě a tak, tak mě se prostě dělalo z nějakých her, co měly nízký field of view a bylo to hrozně, nejsem evidentně jediný, jako na Redditu jsem našel spoustu lidí, kterým se to taky děje. Ale hlavně nowadays už všechny hry mají ten slider minimálně na těch 90. Že jako, a na 90 se mi nikdy jako nedělal. To je zajímavé, to je fakt zajímavé. A já jsem právě vždycky při těch videích s Backstrixem, jako jsme točili Forest, a jsem vždycky, jsme dotočili video, já jsem se složil na zem a musel jsem ležet. No, já si toto právě pamětám. Když se před naš vodnicí prostě. Já si toto přesně pamětám, že já jsem vtedy došel, jsme dotočili s Bugsom a ty si byl fakt nějaký nasraný alebo něco a nechcel si povedať prečo. A ten Bugs, no, vedry mu zbývá zle z kompu a že čo. V té době to bylo jenom Forest. To bylo cursed test, hrozně, protože ten Forest měl fakt úspěch, lidi to bavilo. A mě ta hra samotná taky bavila, ale prostě tohle mi úplně... Sons of Forest si hrál? Sons of Forest. No, nedohrál jsem ho, ale jako hrál jsem ho. Teraz bude nový patch, kam a vyzerá fakt dobré. Jo, no, mě to selol strašně. Já jsem mal něco velmi podobné s Amnéziou, lebo v Amnézii si mal, že keď ti klesala sanity, tak ti tak blurovalo a hýbalo s obrazom a mne bolo fakt, že nablití z toho. A to sa mi pri hre v živote nestalo. Aj vo VR-ku ja som o 24 hodín vo VR-ku a nebolo mi tak niekedy zle. No, bolo. Ale ne tak, jak z Amnézie. To som mal chuť si odrezať hlavu. Ale že z 2D-čkového obrazu na obrazovke mi nebolo nikdy zle, iba z Amnézie proste. Čo je halus, no. No, nechápu, jak si to hlava interpretuje tyhle veci. Ale... A ty jak, že s VR-kom si pohodiť? Z toho ti nebýva zle? No. No, nikde mi nebylo, nevím. To je zajímavé. No, je to... Ale fakt v posledních 2-3 letech si nepamatuju, že by se mi něco takového stalo znova. No. Zajímavé, kámo. Fakt, že možná monitor si mal na kokot, nevím. No. Dobré.
Takže najhorší spolobývajúci bol Herdin. No, to je hnusný titul. Ja Herdiu miluju, Herdia je skvělej. Ja Herdia ako je fakt mega felák. Prostě jenom... Najhorší jenom spolubývajúci. Hej, můžeme vyrobit trofej nějakou? No, dáme vyrobit medailu. No. Diplom. No. No, ne, jako... Myslím si, že... Já bych řekl nejméně praktický spolubydlí, se, jak bych to nazval. Okay. Jako, okay. Občas nějaké věci byly s ním jako těžké, ale vzpomínám to jenom dobrým. Ale vtedy nemal aj to období, že byl ten pro lolkár ještě, či to už bylo po... To myslím, že tak v oběma končilo. I Bucks vlastně v té době končil s Prololkem, že jo? Jo, vlastně, že by dva boli. Přecházeli do takového toho, spíš přesně content creation, proto jsme vlastně se vůbec cukli v tom baráku. Mm-hmm. No, pro gaming evidentně jako není úplně zase tak moc. CZSK asi to není úplně lukrativní. Je tam mnohem menší šance na takový ten topový úspěch, než v content creation. Vlastně vtedy, že dneska už je to možno jiné, nevím. Ale vtedy ještě asi méně, no. Mm. Chápem. No dobré, počkej mám. Ty si vravil, že počas jedla kúkáš bar za aký divný YouTube. Hey. Čo je tvoj akože taký guilty pleasure content na YouTube? Povedz mi toto. To se furt mění, pochopitelně. Hej, mega dlouho v poslední době to byl true crime. Okay. Fakt jako byl ten JCS Criminal Psychologist, toho jsem se jako odrazil, to je takový úplně klasik, ale tam slídneš všechno, on nevydává. Takže teď koukám na Evu, Explore with Dust, tak je nejznámější druhý. Mm-hmm. A na to čumím jako hodně. Teď z nějakého důvodu jsem se dostal do rabbit hole ohledně jaderné energie. Prostě všechny, veškerý možný accidents s radioaktivitou, který se staly a takovýhle věci. Mě baví videa, které jsou jako takový curious, že ti to fakt jako dozvíš se něco jako o lidech a tak, a zároveň je to trošku morbidní. Prostě, že jako... co všechno takhle se lidem vlastně může stát, co jsou jako nejvíc absurdní jako scénáře, co se v historii staly, to mě hrozně baví. Mm-hmm. A jak jako jsem tam si dopřeju, jako fakt takový ten ekvivalent junk foodu, nějaký drama, víš, na Sibiřana se podívám. No jasné, jasné. To je dobrý, tomu se hovorí, že second monitor content. No, jo, občas. No dobré. To je takový můj jako... A u tam toho bych ani neřekl, že je to až tak guilty pleasure, že vždycky mám pocit, že ten true crime je hodně guilty pleasure. Tam nic praktického se nedozvíš většinou. No, k té jadrovej ináč tematike, viděl si, čo... Teraz jsem to na Twitteri viděl, že se špekuluje o jadrových baterkách do mobilov. Mm-hmm. To si viděl? Neviděl. Kámo, že to by mal byť prostě... Ten koncept existuje strašně dlouho, jasně, len no. Sa prostě zahrába pod koberec a teraz to zase... Izolovaný, jak se to říká... No, neviem, že by to mal byť bezpečné, že proste, že tam není toľko radiácie, aby to bolo škodlivé pre človeka a že ten telefon by ti mal vydržať 50 rokov nabitý. Uh-huh. No a teraz je otázka. Dostajeme sa k tomu niekedy, alebo to naschvál všetky korporácie zahrabu, aby si nestratili inkom na nabíjačkách a na baterkách? No jasne, no. Joj. To je halus, zajímavý ne? Koncept. Jako nemyslím si, že se to dostane do praktického užití čistě z toho konceptu, že to jako nebude generovat konstantní prachy, no. No hlavně zober si, že by byl autobus lidí plný, čo mají ty telefony, aha, a jak havarka, a to už potom musí vzniknout z toho něco, čo jim mohlo být. Zajímalo by mě, jak je to udělané tak, aby to prakticky, protože jestli jsem se něco z těch videí o té jaderné energii jako naučil, takže lidi jsou schopní i věc, která je kompletně safe, nějak jako rozebrat a rozkurvit, že, no, že to pak z toho jako zemře hodně lidí, že jako jsou to schopní. Že jako myslím, že tady máš hodně děsek mlátilo tady kladivem do baterek, víš, jako obyčejných, no. Proč by to nedělali s jadernou. Nevím, zajímalo by mě. Bych chtěl vidět, jak to přesně jako funguje. Neslyšel jsem o tom, ale husté. Já jsem to čítal chvilku a jakože dávalo mi to zmysel, len vieš čo, to je také, že ten článok mohl být na silu napísaný, aby to znělo pěkně a side effects jsou nějaké úplně, že jinde. Ale keby to fungovalo jak vo Falloutě, že všetko jadrové, tak jako... Bolo by to cool, ale bál by som sa všetkého možno, neviem, fakt neviem. Tým, jak nás vlastne o jadrových veciach strašne straší, aj podkultúra, aj všetko, tak tomu nemáš to je, taký príjemný onej. To je, jak to má veřejné mínění, zaškatulkovaný tu jadernou energii, tak to mě vlastne nejvíc brzí, že jako, no to je podobný, jak já nevím, třeba letadla, víš, že taky lidi to mají často, že jo, letadla nebezpečně, že jsem tam nějaký ztratil, ale statisticky je to nejbezpečnější forma přepravy, stejně tak jako jaderná energie má prakticky nejnižší dopad jak na prostředí, že umíme vlastně nakládat s jaderným odpadem tak skvěle, že jako to nemá žádný impact, když se to dělá správně podle regulací, což třeba v Evropě se pochopitelně dělá. A jako jsou samozřejmě případy, kdy ne, ale to už je jako... Už je jiná jako debata. Je to demonizované. Je to strašně, no. A
Přesně, máš tady jako v historii takový blbý zkušenosti jak Černobyl, viď? Ale i vlastně hodně lidí má v hlavě třeba Fukushimu jako něco katastrofálního takhle, ale tak já jsem, jak jsem si do toho jako díval, tak ono vlastně to mělo extrémně minimální impact na planetu. Třeba, okay. Třeba právě ta Fukushima, že jako to vlastně jemně to z radio... oradiovalo, jak se tomu říká, prostě tu mořskou vodu, ale rozhodně ne tak, že by to impactlo marine life, jako prakticky vůbec. A mám pocit, že reported úmrtí byly hrozně nízký, jakože i vlastně veškerý lidi se stihli včas evakuovat, že byly minimální následky, takže jako fakt jako jediný reálnej big fuck up s jadernou energií byl Černobyl, ale kromě toho jako je to demonizované, jak říkal. Hej, presne. No, napríklad, keď hráš ten Fallout, jak tam celá tá society proste funguje na tom, že autá sú také a takto, že tým, že by to mal najmenší impact na planetu, akože podľa tej teórie, čo bola v tej hre, tak ako mne to príde cool. Yeah. Len zase, no. Je záleží, jak sa to uchopí. Ako má to ten potenciál sa to zvrátiť. Myslel, že tie baterky, že keby si ich dal napríklad do mobilu, hodíš na pol hodky mobil do kapsy a bum, chceš neplodnej. Až tak? Tak to ako k tomu bolo napísané. Kámo, keď to napíše typek na nete, dočetl, to je true, chápeš? To je proste hotovo. Prakticky Wikipedia. No tak nič, tak hotovo. Jo, no, tak skúsili sme to. Ty scientist, čo kúkal ten podcast, že ja. Tyče. Zahodil do koša. 10 let práce v Heisle. No, akože keď som si tak pozeral nejaký rešerš o tebe, že čo ty vlastne všetko si potočil za ten čas, čo si na YouTube, tak ty sa v podstate aký pripravuješ na IRL Minecraft, vieš o tom? Že ťažíš zlato, v tme stráviš nejaký čas, aby si sa tam nejako prežil. Aha. Snažíš sa pešo chodiť neviem koľko dní more, vieš, že ako... Ja čekám na elitry, když vydaj elitru, dúfam, že... Ty pečnou z elitrami? No a slepice budu kupovať brzo, takže... Fakt? Chtěli sme, my sme, když sme bydleli s Housem a s Baxem, tak sme si chtěli pořídit slepice. My jsme si říkali, že nevíme, jestli v tom baráku budeme bydlet dlouho a pak je převážet někam jinam, by bylo na hovno. Slepice máš jako na pár let. Mm-hmm. Ale no, jako jo, IRL Minecraft vlastně... Kamo, natoč propojený, to. Reálně vážně to natoč. Jak prostě se snažíš žít, jak Minecraft postava 24 hodin. Hey. A normálně zaplať hercov, že v noci budu chodit jak skeletoni zombici. Kámo, to jsem si fakt pozrel. To you can't zase. Sleep. Monsters are nearby. Bude za tím oknem. To by som si fakt pozrel. To by mohlo být fakt dobré video. Dobre. Ty si vravel teraz na jednom podcaste, to bylo právě, tuším, v tom Aktine, alebo kde to bylo, že študuješ antropologiu? Chtěl jsem. A nešel si do toho nakonec. Chtěl jsem. A já říkám, to jsem se trošku střelil do nohy, že jsem to říkal. Že já jsem se kvůli tomu tak nějak jako stěhoval. No, stěhoval jsem se do Brna z víc důvodu, ale jo, já jsem... Moje vlastně myšlenka úplně původní byla, hej, mě baví se vzdělávat, baví mě se učit nové věci, ale hrozně mě... jako tak triggeruje, jak to nemá žádný formát, že vlastně to je takový spontánní výboje energie, kdy večer tady scrolluju všema článkama na Wikipedii a pak se podívám na nějaký video a sem tam se něco jako naučím, ale nemá to žádný formát, tak jsem byl jako, zkusím tomu dát šanci, zkusím se vrátit na školu, prostě nikdy jsem na vejšce nebyl, tak jsem říkal, že mám strach z vejšek. Tak a prostě, takže jsem se tam podal přihlášku. A když jsem dělal ty přihlášky, tak to mělo dvě části. Jedny přihlášky byly na nějaký obecný znalosti, vědomosti a to jsem úplně zajebal, to fakt dobrý výsledky jsem měl. A pak tam byla druhá část a to byla jakože znalosti biologie. A když jsem dělal ty, když jsem vyplňoval ty otázky, já tam sedím a já jsem jako, tam byla třeba 40 otázek, já jsem jako byl schopný pochopit, na co se ptají v té otázce třeba u třech nebo u čtyřech. A já byl jako, kurva, vlastně jako, já bych se toho musel doučit extrémně, jsem si koupil nějaký učebnice středoškolský biologie, gymplácký a takovýhle věci. A když jsem zjistil, kolik biologie bych se musel naučit, abych ten obor vůbec mohl jít studovat. Mě vlastně, já jsem totiž chtěl sociální antropologii, ale na tu se dostat je fucking těžký. Tam myslím, percentil nějakých 90%, to jsem jako
To až takhle jsem to nezajebal. A, no, takže vlastně mě odradilo to, kolik bych se musel naučit biologie, protože jsem fakt lazy ass a jako nechce se mi to učit. Mm-hmm. Mě jenom, já se chci učit o lidech. Mě fakt baví jako lidi, chování. Jo, to jsem, jinak toto reálně napadlo párkrát mě, že by se mi to aj celkom hodilo do YouTubeovania takto, keby prostě, víš, nějakým způsobem aj odbornejšie odhadnout lidi nějakých, víš? Určitě. Ale potom jsem viděl, co to všetko obnáša. Že... Právě, je to těžší, než jsem si myslel. Jako, takže... A hlavně potřebuju má one na předních liniách v Helldivers, takže to je také ťa. We need more men. We need more men. Takže no. Ale jako, a nemáš žádnou ambici, že by si to ještě něco také zkusil? Dal jsem si tenhle rok přihlášku tady na Katlovku na filozofii, že jsem jako trošku poupravil ten obor. Uvidím, zkusím dělat přijímačky, jako učím se na to, ale už jako nějak se na to nefixuju. Je to takové, že já si myslím, že realisticky ani můj lifestyle, který je takový laxní, já si jako žiju strašně na pohodičku, no stress, tak já si nemyslím, že by mi to tam zapadlo. Já si myslím, že bych vyhořel hrozně rychle, nebo že bych buď bych dal stranou YouTube, nebo něco, což fakt nechci. Mm-hmm. Nevím, uvidím. Zkusím to, ale jako už se na to vlastně nějak nefixuju. Mm-hmm. A uvidíme, jako jsem schopný se asi vzdělávat i jako nějakým svým vlastním tempem. No. Mm-hmm. Jako v konečném důsledku by si išel farmit v podstatě titul, který... To mi je třeba úplně jedno. Ne, to iba je... o ty nevědomosti. Totálně, jo, totálně. No, já vlastně titul si nemyslím, že bych jako ever v životě využil. Že, nebo jako možná někde netuším, ale zrovna titul mi byl fakt jako jedno. Mm-hmm. To bylo spíš jako o tom vzdělávání s nějakým formátem, který dává smysl, že to má hlavu a patu. Mm-hmm. No a do toho ještě vlastně si DJ. Do tohto všetkého. Já jsem začal takový sidequest. Kámo, ty fakt sidequestuješ, reálně, vo všetkom. Yes. Skvělý, že můžu. No, ako je to cool, ako já se nejdem bavit, že ne. Lebo jo, napríklad, mě hentá téma s tebou prišla strašně blízko, lebo já prostě milujem dramača toto všetko. Hej, já jsem na tom fakt, že keď bol jeden žáner, čo jsem počúval, že 99% času boli to dramače, a keď jsem viděl, že ty si mixuješ veci, lebo já jsem si tiež, keď si robil svoje také mixiky, nějaké jako playlisty, čo jsem si sám nějaké robil, a keď som viděl, že to robíš ty, a že ty pičo, brutálne. No a ty si už aj občas bol aj hrávať normálne, jo, akože v klubech jsem tam, no, tam takhle, ono, jak to jako vzniklo, bylo vlastně, že já jsem často chodil ravy, chodím do klubu, už moc nechodím, ale... Myslím si o těbě lidé, že jsi fetka? Myslím si, že jo. Oni si mysleli furt a já se přitom bojím drog. Je to součástí drum and bassu, to jako neodpářeš to od toho, je to jako to fakt součástí. Já jsem chodil často jako ravit s kámošem, i vlastně jako celá moje friend grupa, že jo, Backstrix a House, tak všichni posloucháme drumce, to fakt naše soul music. Mě štvalo, jak si nemůžu na festiácích občas jo, ale v těch klubech jsem si často jako neposlechnul hudbu, kterou bych chtěl slyšet, že to nebylo jako kompletně na míru, měl málo kdo jsem tam zásně si našel nějakého interpreta, který jako hrál, že fakt se mi to líbí. Tak jsem si říkal, tak si to začnu dělat pro sebe sám, viď? Ať si to můžu jako jsem tam někdy poslechnout a vím, že i ty moji kamarádi to ocenějí. Tak jsem jako si koupil kontroler a zkouším to a tak jako teď nějak druhým rokem a v tomhle je extrémní cheat mít jako čísla na sociálních médiích, protože se dostaneš všude. Já jsem natočil první video na svůj kanál, kde se věnuju jako drum and bassu. A hned se mi ozvali producenti ze Slovenska, Ripple, a hned jakože, že mě můžou dát zadarmo jako lekce a teď mě vlastně bukli na akci v Brně, kde jsem hrál dva týdny zpátky, jako docela velká akce, už to nějakých 200 lidí třeba tam bylo. Čavo, platinuje život. Že platinuješ život. Neš, to... No, nevím. Že si zkoušel všetko ano, možné a jo, chceš toho mít každý nějaký jasné. Ten. Jo, achievementy, no. No, přesně, achievementy. Jako. Jo, je to fakt skvělý, plus teď vlastně to je věc, která mě jako ani nedošla, ale mně se teď otvírají nabídky hrát třeba na korporátních akcích. nice. A já jsem, teď jsem dostal jako nabídku na docela dobrou, a že to je i fucking dobře placený. Mě to hrozně šokovalo, já jsem to bral jako takovou věc, že jestli se mi někdy třeba vrátí ty investice do těch mixáků, tak budu rád, a teď jsme nabídli a jsou dobrý prachy za to, ne? Že můžeš akčně hrát jako DJ. Máš někde nějaký set? Mám kanál, co se jmenuje Sanctuary 174. Tam mám pár setů
A teď tam budu uploadovat nový, ten, co jsem jako... Halus! Nice! Jo, to bude mi zakopyrajtované. Nejde, dám mu to iba tak, jako nech vidím. Nice. No, a jde tam uploaduju jako sety, co jsem hrál jako tak různě. To je cool, to celé. A je to skvělý, jako. Já si doteraz pamätám, já jsem začal chodit na Lírka strašně dávno, keď jsem došel na střednu, tak jsem byl v Bratislavě, jsou ty warm-upy většinou. Yes. Potom jsem byl na zimno a potom je na letno a takto. A potom jsem každý rok celou střednu chodil na všetky. Mm-hmm. Kámo, a já jsem prostě, jsem při tom robil YouTube, rastli mi socky a tak dále, já jsem vždycky z Lírka, vieš, označoval interpreto a takto. A zrazu kámo mi napísal London Electricity, mi napísal pod fotku, čo som pleskol na Facebook, že that's so cool, I'm gonna steal that. A jebol si tak profilovku, kámo. A vtedy ja som sa cítil jak úplný boh, že kámo, že mnohem si zobral toto. Hezky. No a potom sa mi ozvali, to boli tipci z Hoofbeats, mm-hmm. že vedia, že mám rád dramač a toto, a začal ma brávať na všetky to akcie, že som sa stretol s Kamojen Kruk, keď som si podal ruky, vieš, toto, a ja som sa cítil, že či tiebe, že jaký oný Smash Bros. Sa stal, vieš, v tom univerze. Áno. Takže ako, ja, fakt dramače, to je proste žáner, ktorý poslúcham asi najdlhšie. Tak, a fakt ma strašne mega baví. Takže keď som toto videl, že robíš, tak som bol s tom mega happy. Jo, je to skvělý, jako ty příležitosti, co z toho jsou, vlastně taky označuju přesně na sockách Leditrol a teď minulý rok mi napsali, že se s nimi jako nechci spolupráci a že mi dali nějaký gold vstupy na Leditrol a jenom za to, že budu tagovat na sockách, tož bych dělal taky tak. Že no, jako vlastně jsem fakt fanoušek, jako to je takový ten love brand, víš co. Mm. Jak si vedry užil Leditrol tenhle víkend a kdy bude back-to-back, tak se zapoukne. Nice. Jo, jsme měli jako B2B, no, teďka na Leditrol. Fakt? Nejvážně? Jsem koukal jako kokos. Je to vtipný, protože všichni tady ty jako producenti na těch sockách jako mají menší dosahy, ale to je úplně jiný market. Jako tam, no jasné. Víš co, když jakožto producent máš tady na sockách 10 000 na fotce, tak jsi velký šéf. No jasné, máš, jako, no jasné. Ten můj jako power je úplně jiný. Ale užil jsem si to mega, tenhle, jako, až na to, že jsem po prvním dnu onemocněl. To je vlastně jedna věc, co mě jako na těch akcích, já jsem za to jako vděčný, ale taky opět jsem se tím trošku střelil, že já, když chodím na ty akce, tak tím, jak jsem se začal angažovat i do Drum & Bassu a už hodně lidí z té komunity mě zná, tak mě se z těch Drum & Bassových akcí stal youtuberink. No. Ale a jako furt, to je takový, že se tam... A ty lidi jsou tam všichni hrozně fajn, že jako není to, nejsou to jako děcka, jsou to fakt dospělí, co tě třeba znali, že kdysi sledovali Minecraft a dneska chodí ravy. No hlavně mi přijde, že to celkovo, jakože teraz to zní, že more, že jsem nějaký oný, ale že ta komunita okolo Drum & Bass festivalu mi vždycky přišla strašně friendly, je strašně kamošská. Jsou vůbec welcoming. A to teraz si každý spojí, že lebo jsou dofitovaný, veš, ale přitom kámo, ne, já jsem tam spoznal fakt strašně fajn lidi. No teraz sa s nimi poznám. Jo, prostě. Vím, jak je to všeho chuť, tam často potkáš s nimi manažery, tyhle doktory. Prostě no, lidi, presne, presne. Úplně jako všeho chuť lidí ze života, který jenom spojuje to, že mají rádi tady tuc, jako. Dobre povedané. A baví mě to hrozně, jako být součástí toho. No. Mají rádi tuc, ze popičí. No a hora teďko vlastně pravidelně už jako máme takový kontest třeba s Housem, který tam taky chodí, že vždycky jak co nejvíc se dokážeme udělat inkognito, protože vždycky máme brejličky a kapucku a všechno, že se to chceš užít. Takže co mě na tom vlastně mrzí, jak jsou ty lidi tam právě jako vyfetovaný často, tak mají hrozně potřebu na tebe šahat. A to mě třeba jako vysírá osobně. To chápu. Že fakt ty lidi, a jsou jako, čau, kam, opět tě takhle vezmou kolem toho krku, víš, to jsou jako, Když na tebe za ten večer šáhne tady 50 lidí, tak už je to takový, že si mám ik sám za sebe. No jasné. Takže Tam som začal oceňovať, lebo tiež ako keď som tam začal chodiť častejšie, už keď nejako som ako mal nejaký following, tak som tam tiež fotil častejšie, než som bol na koncerte, tak som strašne ocenil to, že tam ľudia vlastne nosia rúška, ale ešte mimo akože nejakú pandémiu a niečo, jo, tak som to začal abuzovať strašne. Ale vyzeral som ešte horšie, jak viac, jak fotka, vieš, že? Ale, tak aspoň ma tam nikto nespoznal. No dobre, a tak... ty si tam, to je to, že ty fakt si kámo skúšal všetko, že si skúšal aj život v Kanade. To je trošku. To jsem počul, že byl trošku těž a se strela do nohy, jsem počul. To byl flop hrozný. Jako, to mě do dneška mrzí, ale jsem tam vlastně jel s tak malou finanční rezervou, že jako tam jakýkoliv jeden zádrhel, který by tam jako potenciálně mohl přijít, mi to velmi jako zkomplikoval. A já jsem nutno říct, jako fakt štítil práce, že já jsem byl jako, mně se tam nechce jít pracovat, tam kamarádi, se kterýma jsem tam odletěl. A ty vole, já jsem dostal, totiž Kanada vydává každý rok limitovaný počet víz pro Česko
A je to clickfest. Prostě ty musíš se tam proklikat co nejrychlejc. Jak Supreme drop. No totálně, totálně. Jo, přesně, drop, no, visa drop. A visa drop. A musíš se, a nám se podařilo všem jako kamarádům, co jsme spolu byli na střední, se vyklikat. A tak gamba more, no. To zální. A tak jsme jako šetřili přes prázdniny a pak jsme tam v září jeli. A můj plán byl o tamtud streamovat, protože já jsem v té době streamoval, já vlastně celou svou kariéru pendluju mezi streamováním a YouTubem, teď už se držím nějakou dobu YouTube, ale v té době jsem streamoval, to byla prostě moje obživa. A jsem jako, že já tam přijdu a budu streamovat, viď? No a dorazíme tam nějakým úplně zázrakem, jsme prostě tam neměli internet nic, jako ani na telefonu, že jsme úplně nějakým zázrakem se dostali tam, kde jsme měli pronajatý byt, o dům. A já jsem měřil, pamatuju si ten moment, kdy jsem jako si dával ten speed test, a byl jsem jako, hej, prosím, ať to dobře. A tam, že download a 50, a já, yes. A pak jsem si, že upload a 0,02, a já, shit, takový ten Mr. Incredible meme, že to... Dostreamované, bye no, bye. A tam, a vlastně to ani nešlo tam jako uploadovat videa, já jsem jako hledal jiný internet providery tam a tam nebyla možnost, protože Kanada je strašně velká a rozlehlá země a my jsme byli fakt na okraji, úplně suburbs, kde nebyl jako moc nic jiného dostupného. A jako shit, co teď? A jako neměl jsem prachy na to si sehnat jiný místo, nebo víš, nějaký cancel, nikam nebyla jako možnost. Já jsem fakt veškerý své prachy použil na to, abych se tam dostal. Já jsem měl na účtě tady 10 tisíc, já jsem se nemohl ani pořídit letenku zpátky. Já jsem byl jako, já jsem tátu musel poprosit, jestli mi pošle peníze, abych si mohl pořídit letenku zpátky. Bylo to strašně short-sighted a nepromyšlený. A fakt jsem chtěl se držet jako toho YouTube jako práce nebo toho Twitche. A takže jsem vlastně po 3 týdnech letěl zpátky domů. Jsem tam uploadoval videa, tam třeba uploadnout video, to byla jako to jsem musel nechat uploadovat třeba 30 hodin v kuse, aby se ti uploadlo video jedno. Já jsem tak začínal zase, no, takže no. To je bylo trošku z jiné, no, chápem. A no, to byl flop a to mě do dneška trochu mrzí, ale co bylo jako funny, potom co jsem se vrátil do Čech, já jsem natočil video, co se teda stalo, jako proč jsem se nedostal, tak ona je jako komunita na Facebooku lidí, kteří právě chodí na tyhle ty work visa do Kanady, takže jsem začal sdílet to moje video a oni, že tenhle ten zmrt nám vzal jeden spot prostě a ty vole, ten hate, co jsem tam, já jsem nebyl zvyklý na takovej hate ani z Twitche. No, napisaj iba, že get good. No, learn to click. Prostě, learn to click. No, škoda, no, lebo jako... No, takže to jako ale život v Kanadě. Ale mal si nějakou ambiciu s tou Kanadou, alebo prostě si tam iba chcel zkusit žít? Chtěl jsem tam poznat jinou kulturu, no, vycestovat se trošku, jako naučit se anglicky líp a tyhle ty věci. A no, takže... A to jako Kanada je nádherná, jako za ty 3 týdny, co jsem tam byl, tak to byly to nádherný místo, tady, jako hory tam, tyhle, to bylo jedno z nejhezčích míst, kde jsem byl a lidi hrozně milí. Takže jo, mám z toho pár jako vlogů, jo, ty nebudou public, si myslím, že to jsem ještě... A teraz si jich to poskovával, hej? Já si myslím, že to bude ještě to, no, to bude ještě private, ty videa z toho. Škoda. Takže to si neotevřem. Můžu dát public, ale... Hold on. A nemal jsi nějakou ambici tam začat aj že zahraniční kanál? Asi ne, že? Jo, to je věc, která zahraniční kanál, jako, jestli někdy jsem měl tady ty myšlenky, tak to bylo, když jsem bydlel právě s tím Baxem. No právě, to tam mi napadlo, že když jsi s tím bol, veš. To bylo vlastně, to s Baxem jsem se stěhoval těsně potom, že on ten anglický kanál začal třeba půl roku potom, co jsme spolu bydleli. A já vlastně nejsem obecně moc ambiciozní člověk. A když jsem viděl, co to vyžaduje za effort u toho Baxe, jako kolik to je práce, energie do toho, tak ani nikdy jsem tyhle ambice jako se ve mně nerozvinuli. Tak on to podle mě až jakoby prehyper veš. On asi do všeho jako jde takhle hodně jako na sílu po hlavě, fakt to grindí. On cokoliv jako dělá, tak grindí extrémně a je v tom fucking dobrý, protože trial and error a zjistí, jak všechno funguje. No jasné. Ale já vlastně to beru tak, že jsem extrémně lucky, že jsem vůbec uspěl na tom českém marketu nějakým způsobem a v tom zahraničí vím, že ta konkurence je prostě milionkrát větší a ani ne, neměl jsem nikdy moc ambice. A by se ti chytili, jak mě, já jsem robil tiež, že jsem mal zahraniční kanál ještě dávno, jsem robil top listy, okay. že drahé jedlo a že okay. Mně se to kamo chytilo, že v Zimbabve. Čiže to keby sa ti stalo, že vieš, že grindíš tak Bucks, ale chytí sa to Zimbabwe, kde je 0-1 CPM. No jasne, no. Tak on má Filipíny, že z veľký časti. A, to je ako... a tam je to jak? Tam je to dobré, či je to na kokot? Není to žiadna slava. Aha. Není to asi Zimbabwe, ale... No Zimbabwe, a vtedy ešte to bolo 2-16, 2-15. No, jasne, no. V píči.
Jako takhle, já jsem si točil nějaký videa v angličtině, ale spíš tak jako pro sebe, že jsem jako se chtěl vymluvit. Mm-hmm. Jako, že bych chtěl uspět na anglickém marketu, to ne. Já jsem těž veľa nad tím rozmýšlel, že těž zkusím něco po anglicky, jakože nedávno, ale nice. Ale hen toto je, keď si mu vyrval dvere, tak toto bol herdin. Bydlí u mámy. Ale tiež si neviem predstaviť, že jak by som tam ja prišiel, že tunak už chápem, že tunak mám nejakú komunitu, ku ktorej sa môžem prihovoriť za tie roky a tam od nuly, že čo, čaute, ja som bol youtuber dlho, CZSK, teraz budem anglicky, to mi príde tak. Tak by si dělal asi oboj zároveň, že to by asi, neopustil tú československou komunitu. To jako... Já si nedokážu představit, ať bych začal dělat jakýkoliv content, tak by to pro mě nebyla nikdy náhrada toho main kanálu, že jako, to je vždycky jako víš, že bych to supplementoval k tomu navíc, no. Asi hej, asi by som těž nedyčal to rovno celé, chop. Dává smysl. Jaký nový Marques Brownlee tady? Kámo, prestaň. Vůbec, mě všetci takto pospájali, že unbox terapii, Marques Brownlee, hell, pritom, kámo, já jsem iba... Dušan, čo vie čítať, čo robí vec na internete a chcem si ju kúpiť. Veže? No, tak, ja nejsem nejaký... Myslím, že u nich to zašlo dosť podobne. Ako. Čo to? Myslím, že u nich to zašlo dosť podobne. Jo, ale tak zase, vieš čo, napríklad u Markéza, on je tech head. Že on fakt proste o všetkom ako vie. A to sebe tak nevnímaš. Ne, ako tak, ja chápem, jak funguje to, čo si kúpim. Chápem, že sú tam nejaké, hej, nejaké štatistiky, čo toto vie, alebo nejaký benchmark, čo to zvládne. Ale ja chcem to video podať úplne aj Jožovi, čo nikdy nevidel telefon, vieš, že... Tak to je naopak jako dobrý, že tím že to je méně níž, víš, je to víc jako víc to přiblížíš lidem, ale zároveň jako to já třeba osobně tebe tak jako trošku jak techheada vnímám, ale umíš to odkomunikovat, že jako přesně pochopí to z toho každý. Jako, no na mě mají nervy, já vím, že na mě mají nervy, jakože fakt, že ty techheadi, že to podávám jebnuto, ale já to podám jebnuto preto, aby to čo najviac ľudí pochopilo. Jo, chápeš? Jo. Že ja proste nebudem teraz, že zoberiem iPhone a že no má to toľko to megahertz procesor, no, toto to vie a že come on, to aj tak nikoho nezaujíma. Práve, ja by som dal, mojej mamke by som dal, že iPhone 10 a iPhone 15 ona by nechápala, že čo je rozdiel. Vieš, že proste to je... Ja, tak funguje to, jak to děláš, víš co, takže tak, jako, ja som rád, něco tak, na tom bude. Jako. Ja som ako mega rád, že proste, vieš, môžem si kúpiť hovadinu, povedať do nej a ľudia sa zabavia, pritom ja som mega rád. Až teraz sme rozbavili tú PlayStation jednotku, ja som si odomkol decko. Vieš, ono proste prišlo naspäť a že čo? Yep. Takže som rád, že toto ľudia si radi pozrú, to som za to mega vďačný. Strašne veľa ľudí sa pýta na ryžovanie zlata. No. Here we go. Pritom to ako... No tak povedz nám tvoju journey Jewelcraftera a minera. No, najprv virtuálny miner a teraz reálny miner. Rose to gold bar, to bolo. No, ja viem, že ty si kupoval, sorry, že te prerušujem ešte, ale že ty si kupoval také tie... Také tie akéby hračkárske gold digging srandy. Napíčovina. A z toho si nejak presedlal na ten reel, alebo to nebolo nejak related? To bolo až potom, co som skúsil to rýžování. Ja som vlastne... Okay. No, tohle ani to ani není to první video z rýžování, když to vrátíš zpátky. Čekej, to mám ještě dolů. Hej, ještě dolů. To tak, jo, to jde najít zlato ve volné přírodě. To bylo úplně první, jako co jsem jako zkoušel rýžovat zlato. A já to bylo přesně jako navázání na to, že jsem tenhle ten content sledoval, tak mě zajímalo, jestli to actually jako jde. A to já nechápu, já jsem měl takový štěstí v tom prvním videu. A to tak vždycky je, kámo. Ale totální luck, já jsem zajal na úplně jako místo, který by na papíře nemělo fungovat. Já mám takovou velkou knížku a to je mapa zlata včera. A to jsem tenkrát neměl, já jsem zajal úplně na random místo. A jsem jako, tak zkusíme kopnout tady. A to jsem byl ještě podle mě u někoho na pozemku. Já jsem celou dobu byl úplně vyschýzovaný, aby mě nevyhodili, že, jako, že se mě uvidí, že jen tam kopu lopatou díry, prostě, ne. A prostě fakt na první lokaci, na který jsem ever v životě byl, to s mým kameramanem jsme tam šli, jsem našel nějaký kusy zlata. A já bych jsem v životě nepovedal, že je také bežné, najít zlato. No, jo, že? A ono je tak málo, že ono to je absolutně jako... Co jsem slyšel, když jsi jako fakt dobré, víš, kde hledat a fakt makáš, tak jsi schopný si tím vydělat jako ekvivalent třeba 50 korun za hodinu. Jakože když... To je tak 2 eura? No, 2 eura za hodinu, jako když v tom zlatě... Což jako... Když to... Jak si pímka. No, tak potom pohodě. Pohodička. No. A jinak jako hobby je to vlastně, si pořídíš to vybavení a takhle, no, takovýhle prášek to je, no. Ale když to vidíš ty pánové, tak to v tobě fakt probudí gold rush. Rozumím. Ale to je totálně, jako, je to gamble, prostě, co když tam bude něco velkého. No, a třeba dvakrát za tu dobu, co koupu, jak jsem našel nějaký fakt větší kousek. A ten moment, jako, když najdeš ten větší kousek, tak to úplně ti rozproudí tep a to je opojný pocit, jo. A
Teďko rozhodně plánuju tenhle ten rok taky rýžovat. Já paradoxně jsem se přestěhoval do Brna, říkal jsem si, že budu blízko hor zlatých, jako blízko hranic s Polskem a takhle budu jezdit často. Mm-hmm. A ono furt, to jsou třeba 2,5 hodiny, než se dostaneš na nějaký rozumný místo. Mm-hmm. A teď, jak jsem v Praze, tak právě u Prahy tady jsou docela dobrý spoty. Tady jako Jílový u Prahy, což je obří jako oblast, kde se dá docela v pohodě najít zlato. Takže tam teďko budu jezdit, jakmile se trošku oteplí, no. Kamo, to už je jaký gír, to už je tak 30 tohle, level. Tohle byl právě borec, co mě jako učil hodně základy toho. Tak to je master devil crafter. To byl přesně, byl levelený, už to má vyskylenou profku. A ten mě učil, a to jsem si koupil to samé, co má on, stejný gír. A to ti jako taky hodně ulehčí. Kamo, to je opět jak v Palworld, víš? VXP to station. Ano, ano. Totálně. Jo, scuffed presně. Jo, já mám ještě low level gear. No. Minecrafterem se to už je redstone. No, presně, to už je redstone farma. Že si představ, že ten vedrý 5-10 rokov iba tam otvorí, veš, tu obrovsku, prostě tu, ten vrt. já bych to měl už teď totálně, on to není legální. Já. Ty prostě, tyhle je... Tenhle ten stroj, co má ten týpek, to je nejvíc, co můžeš mít legální, protože je to na baterii. A ty nesmíš mít cokoliv, co v sobě má motor. Ty nemůžeš s jakýmkoliv motorem na řeku, prostě, takže dieselový generátor si tam nemůžeš donést. A nemůžeš si nějakou vybavit, nějaký papír k tomu, nějaký doklad? V Čechách ne. Ne? V Čechách ne. To bys musel třeba do, tady máš přesně Austrálie a tyhle ty země, Nový Zéland, kde máš toho zlatá raketu a můžeš si tam koupit jako licenci, že můžeš jít na nějaký pozemek a můžeš tam těžit klidně jako ve velkém, to je fakt jako velká zlatinka, co jsem našel. Tohle je asi největší, co jsem jako našel. I tak to je jako je to malinko, pidi, ale prostě to je můj jako rekord. Je tam kartička na ten size. Jo, můžeš to jako takhle naměřit, no. Ty píčo. Ale jako cool, přijde mi to jako cool craft. Hlavně jsi v přírodě, je to hrozně zenové. Je to fakt zenový hobby. Kde teraz v lete v chalani, ja som bol v živote, keď som, ja neviem, mal som 5 rokov, som bol na rybách a teraz ma v lete vyťahli kamoši, že ideme na ryby. Aha. Shoutout, hoši, díky za tento unlocknutý skill. A kam, ja som nikdy nechápal, čo je na tom fun. Nikdy som to nechápal. Skúsil som to raz. Aha. A kamo, išiel by som, že na pol roka chytať ryby kľudne. Presne. Čiže to sú presne tie veci, no. Že si rád, že vlastne nemusíš nad tým moc premýšľať, chápeš ten proces a iba ten existuje, nič neexistuje. Ja som prvnicky říkam, že mne, ako všichni říkají, že tvoje youtuber s lopatou a ty youtuberi by měli zkusit manuální práce. Mě manuální práce baví, mě strašně baví házet hlínu lopatou, ale nechtěl bych to dělat jako práci, že bych musel za to být jako placený. Mě to baví prostě jít takhle pár dní si tady házet lopatou a jsi to pak zničený hrozně. Jako... Jo, chceš to prosím mít jak zážitok. Ano, ano. No, jasné, rozumím. Videa z lezení, no, ty to jako hledáš. A to další hned, to prostě, jo, ne, Apprentice, Sony Climber. Lebo tiež to píšu, prosím. Já, no, nemám z toho, teď bude vycházet video, co jsem natáčel o lezení s Natilou, teď to bude vycházet teď někdy brzo snad, a to budeme jako první video z lezení a chci z toho začít dělat content rozhodně. To je jako moje další jako hobby. Ty mi přijdeš, že ty si má robit taky nice. Ty by si má robit taky ten content, že měsíc se učím robit toto. Veš, určitě, no, určitě. Bez skill roka, 12 kilo za rok by si se mal naučit. No, já mám vždycky takový blbý pocit, když jako bych dělal videa z něčeho, co ještě neumím pořádně. U toho rýžování jsem to bral tak, jako, že jsem se naučil jenom trošku předtím a pak jsem šel rovnou. Ale to lezení jsem si říkal, že jestli z toho někdy mám dělat content, tak už to chci trošku umět. A... Rozumím. Nechceš tam mít Mudrlantov v komentároch. No, asi tak nějak. Ale jako no, to to mě vlastně za komentáře nečtu. Post and ghost. Post and ghost. Ale no, jako rozhodně začnu dělat teď content z lezení, no. To mě baví, no. Co stalo? Aj, tak asi baterku druhou to můžu píchnout. Co vybíjá rychlejší, než se nabíjá. Alebo ho nechaj chvilku širokou. Že to nemá rovnou plugnutý? No právě máme, ale no, mně přijde, že ten kábel je moc pomalý na to, aby... Jasně, to není fast charging. No asi ne, jo. Musím koupit. Ale tyto kamo, micro USBčky teraz nájsť rychločaržové je nemožné. Už skončili, už je hotovo. Sony, můžete robiť one? A můžete urobiť C-čkové foťaky? Akože tieto alfy? Lebo bolo by to fajn. Ja, no to je... Nepôjde. Starší generace. No nič. Nevádí. Ideme ďalej. Chcel som sa dostať trošku k tomu, k tej minulosti, čo si vravel, že si vyrastal proste medzi jeho vystami. Mm-hmm. Že či si z toho napríklad bereš nejaké kvality do života aj teraz, alebo si to úplne dyčol? Kvality? Myslíš, ako ak tam, z toho náboženství? Ak tam nejaké vidíš? Yeah, not really, asi. Jakoby, jestli mi to, když bych se na tom na sílu snažil hledat nějaký pozitiva, tak určitě to, že mě to naučil třeba mluvit před lidma, že jsem jako byl
kolikrát jako nucený prostě, když tam to fungovalo tak, že jsi měl několikrát do týdne, jako říkalo se tomu shromáždění, že tam sejdeš s hromadou lidí prostě v jednom sále a máš tam různý přednášky a zpíváte písničky, prostě jakýhle jako náboženský věci se dělají. Mm-hmm. A občas jsem já měl jako součástí toho, že jsem tady trénoval rétoriku a šel před ty lidi a přečítal nějakou část Bible, takže jsem se aspoň jako trošku třeba seznámil s tím, jak jako manažovat trému, okay, a tyhle věci. Ale jako that's about it, jinak si nemyslím, protože já nevím, kde se to ve mně vzalo, ale já už jsem jako strašně early ve svém životě rozpoznal, že je to jako bullshit, že jsem to jako nesubscriboval jsem vůbec jako ty myšlenky tam. Okay. Že... A to je halo, že ty si v tom jakoby vyrastal, že po úvodzovkách, velmi tlustých úvodzovkách si nič nepoznal, no a jasně. Napriek tomu si věděl vyfiltrovat, že to není vůbec pro teba. To je zajímavé. Taky mě to fascinuje, ale zase naopak to pak sebou neslo ten vedlejší efekt toho, že já jsem navenek musel dělat, že jo, jako jasně, v pohodě, miluju to, jasně, Jehova, jsi nejlepší, kámo, Jehovo. Mm. A musel jsem tak nějak jako předstírat, že to bajuju totálně. A měl jsem svůj vlastní vnitřní svět, kdy jsem se vlastně jako naučil efektivně lhát a vytvořil jsem si fakt úplně jako svoji jinou osobnost. Což potom vlastně v momentě, kdy vypadneš z tady toho, tak bylo hrozně těžký odbourat, protože já jsem měl fakt silný návyky toho, že dokážu poznat, co někdo chce slyšet, co někdo jako v mém okolí, co by se mu líbilo, co musím dělat, aby se to tomu člověku líbilo. A i když mi to bylo jako proti srsti, tak jsem to dělal, protože jsem věděl, já jsem byl ultimátní people pleaser většinu svého života. Jakože fakt totálně a hrozně mě to užíralo a bylo to vlastně jako roky terapie, než jsem se tady té vlastnosti zbavil, než jako jsem začal dělat věci, které jako jsou příjemné mně a stal se nějak za svým. Takže jako spíš mi to jako hodilo takový trošku klacky pod nohy, ale zase ultimátně to všechno beru, že to tak mělo být, protože mě to fakt jako naučilo tu upřímnost tak jako na sílu a čistě, že teď vím, že s tím nemusím struglit a že jsem jako OK se sebou. Ale no, jako co se týče třeba vztahu, tak to byl velký problém, že jsem vlastně jako já jsem těm lidem v tom vztahu vytvořil nějakou osobnost sebe, kterou jsem si myslel, že oni chtějí, že jsem to na nich rýdnul. A pak vlastně ono eventuálně to vybublá na povrch, že vlastně se nechováš tak upřímně. A bylo z toho hrozně moc jako fuck upů, nepříjemných situací a tak. Takže jako to je svoje pro a proti, no. Ale jinak tak, že nebereš jako, že to nějako pozitivně benefitovalo tomu, co robíš teraz, jakože například. To je už jako tak filozofická trošku otázka, že takový ten determinismus, že jako, jak mám jako spekulovat nad tím, co bych byl za člověka, kdybych tady to jako si neodžil. Nevím, já jsem spokojený s tím, kde dneska jsem a nemohlo to být jinak, takže to beru jako takhle. No. A tak to je dobré, to je dobrý pohled na to, veš, lebo keby si to iba slepo hejtil, tak to je asi jako úplně zbytočné. No, jasně, tak myslím si, že i pro spoustu lidí já taky jako ani nehejtím to náboženství jako tak ultimátně. Já vím, že je to jako bullshit, ale to je spousta náboženství, které se snaží mít jako takový to praktický aplikování, kdy ti jako říkají, jak přesně máš žít a je to nalajnovaný a když to porušíš, tak dostaneš prostě nějaký jako backhand slap, protože tam to jako je hodně, to vlastně do dneška ovlivňuje naší rodinu tyjo, silným stylem, kdy jako vlastně moje babička tam pořád je v tom náboženství a ty tam máš třeba takový věci, že když jsi byl pokřtěný a odešel si odtamtuť, tak se s tebou nikdo tam nesmí bavit. A jako jsou to jako enforcovaný pravidla. Takže třeba moje babička se nebaví s mojí mámou, což je její dcera, jak kdyby, a oni bydlejí tady 100-200 metrů od sebe, bydlejí kousíček od sebe. A nemůžu se bavit. A oni se potkávají na ulici a máma se chce bavit prostě s ní a ta babička jako čumí rovně. Prostě, kdyby to byl, jak jsi viděl Black Mirror, tu epizodu, jak když si někoho zablokuješ, jo. Tak úplně takhle. Tak úplně takhle, prostě, že se ghostí. A jako má to rozhodně, proto si myslím, že je to bullshit, protože to tak jako se ti vkládá do základního lidství a vytvoří ti to v hlavě, je to brainwash, jako vytvoří ti to v hlavě strach, že když tohle to porušíš, tak tě nevezmou do tady toho afterlifeu, který přesně jako má tam být. A by zajímalo, kdo to jak by povymýšlel. To je, no, ty máš variace ze všeho, tak jako máš tady nějakou tu základní knížku, že jo, Bibli, no a z toho si každý si trošku poupraví a pak si z toho můžeš časem jako vyvíjet hromadu pravidel. Právě, ale víš, že komu napadne, že cool nápad to, že keď někdo odjde, tak neexistuje.
Vez? No, no, tak jako by máš všemožný idea světě, no, jako ideologie jsou no, jako často zrádné. Ale pro spoustu lidí jim to dá ten řád do života, který prostě potřebujou a chtějí mít takovou tu soldier mentalitu, že jim někdo říká, co máš dělat a nechtějí na tím moc sami přemýšlet, odevzdají tu kontrolu někomu jinému a je to pro ně příjemný. Myslím si, že to není jako dobrý pro nějaký individuální rozvoj člověka, ale... Jako nebudu, tak, nikomu chce, brát. Ne, nebudu rozjíždět krusádu proti tomu, abych jim to bral, protože nějaký lidi, oni si třeba řeknou, že jsou šťastní, já v tom osobně vidím, že jsou trošku brainwashed, ale jakože v konečném důsledku, ale šťastný jsou tím pádem, veš? Jako, asi jo, já, pro mě je to těžký si to představit, protože pro sebe si to nedokážu představit, já mám jako vždycky takovou tu mentalitu, že chci přijít na to jako se deep down, jako ten princip toho, no, ale jsem zvídavý prostě a to se tam neoceňuje. To je halozina. No. To je zajímavé. No, aby som trošku dal veselšiu nôtu. Veselšiu. Ty si bol teraz nedávno v Japonsku. Hej. Bol si tam koľko? Necelý měsíc. Tři a půl týdne. Jako... Viděl jsem to video, jak si tam byl na tom českom festivale, aha, to jsem si jakože dost pískol. Yes. A já tunak potřebujem od teba vědět nějaký starter pack Japonska, budeme konkrétně tam skoro dva týdny. Okay. A potřebujem nějaký, že čo nemysnout, čemu se určitě vyhnout a čo všetko si potřeboval mať vyřešené, keď si tam šel. Ale to je také... Jo, dostat se tam je paradoxně docela easy, že jako tam nevím, si koupíš prostě letenku, musíš mít předem samozřejmě zařízený bydlení, protože potom tak. Když vyplňuješ při příletu nějaký ty formuláře, tak ty jim tam musíš přesně říct od kdy, do kdy budeš kde bydlet a takovýhle věci. To máme vybavené, ano, dobré, check. Je to strašně turist friendly země. Ano, jako ty fakt, lebo to jsem já právě že počul, že oni jsou tam dost jakože rasisti. na turistu. V určitých věcech, jako oni mají nějaký svoje věci, které si chrání, které jako nejsou... asi tak přesně pro gaijiny, což jako jejich jako výraz, že ho přesně jak tady ty turisti, tak to pro ně není to tolik přístupný, ale moc toho není. Jako ne, to jsou fakt jako specifické věci, které by tě asi až tak ani nebavily, si myslím. Co jako nemyslnout tam... Já přemýšlím, já jsem... Osobně jsem třeba ty tři týdny ze sebe vnímal jako takovou minimální dobu, kterou tam bejt. Že jsem si říkal, dva týdny to budeš mít tam, máte jako naplánovaný kam? Máme jakých, malý, ale taky jako okruhovo určitě máme něco naplánované. Co jde, to je Tokio, Osaka, Kyoto. Tokio, Osaka, to chceme určitě dát. Takže to... Tam je strašně, je to, strašně dobře to popsal House teď nedávno, jsem si jako s ním byl a popisoval, že od té doby, co se vrátil, tak má takovou malinkou depresi prostě, že to chyba? Ti to strašně chybí, jak to tam funguje, jak je to tam úžasný. To počul od každého. No, že tam jak všechno jako nádherně funguje. Ty tam prostě přijedeš a hned dostaneš tady kartičku na MHDčko, vyzvedneš tady v automatu a veškerý MHDčko pípneš tady tou jednou kartičkou. Jakýkoliv tramvaje, autobusy, vlaky, prostě dostaneš se všude s tady tím, je to hrozně easy na pochopení. Máš tam všechno, že jo, nejenom v japonštině, ale i jako v angličtině, takže doprava strašně easy. A pak mě tam jako fakt bavil takovej ten jako life, že vyjdeš na ulici a kamkoliv do pár minut máš večerky, který mají všechno. To je, a mě tam bavilo chodit jenom do těch večerek, jenom tam čumě na ty produkty, jsem tam si něco koupit, něco. Tam máš tak dobrý jídla, ty jednorázový. A těžko se to popisuje takhle, jako... No těším se na to, jak jdeme. No, užiješ si to, ať si tam naplánuješ prakticky cokoliv. Myslím si, že tam nemůžeš moc šlápnout vedle. Myslím, že paradoxně mě nejmíň jako bavily takový fakt mainstreamový věci, jako že socha Hachika a Shibuya Square a tyhle ty věci byly jako, jo, cool a je fajn tam bejt, protože pak to vidíš tady ve filmech a v podobných místech. Jakože je to jako, také, že keď už si tam, tak je to odškrtný, no jasné. Ale vlastně nejvíc, co si mám jako zafixovaný, že mě bavilo i třeba jet někam kousek dál za město do té do té suburb zóny a jdu tam chodit uličkama a sem tam objevíš nějaký obchůdek fakt krásný a tady matcha čajovna a podobné věci, co nejlepší věc jsem tam objevil na random. A co mě fascinovalo, fakt dobrý lesy tam mají, co třeba, ti můžu pak doporučit, až po streamu ti to ukázat konkrétně. U Kyoto máš Bamboo Forest, který je takový hrozně jako mím a všichni tam jezdějí.
a je to strašně kratoučký, maličký. A když jedeš o pár minut vedle, tak tam máš gigantický bambusový les, kde můžeš chodit hodiny a skoro nikdo tam není, ty vole. Víš, že prostě takovýhle... A taky jsem to objevil úplně náhodou. No my jdeme kámo na jednu věc, co se najviac jako těším, čo je jakože dost mainstreamovice, ale jdeme pozrieť ten Nintendo World, čo tam spraví. Yes, okay. Kámo, já jsem na to tak zvedavý. No, to, co si užiješ, ta tech část, no. A gaming část, tam je obrovská a těch obchodů je tam nekonečno. Já jsem fakt... přesně vyhledáš na Google, jako jaký tady gaming obchody, do kterých jít, tak do nich jdeš, ale pak vlastně po cestě potkáš 10 dalších, který jsou stejně já epický. Na to, kámo, já fakt normálně tam nechám prostě ledvinu, mě je ano, jedno, normálně. Stopro, stopro. Mm. A to právě je skvěle to mají vymyšlený, že ty tam máš, když přiletíš, tak oni ti do pasu nalepěj čárovej kód a ty ho používáš pro nákup věcí bez daně. Ty máš jako turista, nakupuješ věci bez daně a čím víc jakoby utratíš, tak cokoliv vlastně nad 5000 jenů si můžeš koupit bez daně. Je to fakt výborný, jako fakt tě to podporuje v tom nakupování a dokud jako prokážeš, že si to odvezeš, tak si můžeš nakupovat věci znatelně levnějc tam u nich ještě. Tam nakoupil, jako, já nejsem nakupovací člověk, ale odtamtud jsem odjel jako s kufrem fakt narvaným. Takže si budem muset připlatit za druhý kufr. Dost pravděpodobně. No já jsem ještě také věci tam chcem vyřešit, lebo pýtal jsem se veľa lidí, co byli takto v Japonsku, že data a tyto kokotiny, co tam řeší. Vy jste si čo, dali jste si takovou tu Wi-Fi-nku do ruksaku, alebo jak si to vy tam řešili? Já máš Airalo, apku. Airalo? No to počujem prvýkrát, každý mi hovorí něco jiné. Jo, já nevím, vždycky, když jsem cestoval, tak používám Airalo, když jako ta Amerika, Japonsko, cokoliv a prostě zaplatíš si tady 20 giga dat a funguje ti to úplně stejně. Já vidím, Airalo, ty pičo, tak to vidím prvýkrát. Jo, a funguje to úplně krásně, to easy na instalování, to vlastně virtuální simka. Je s Logan Paul si japonské lesy už. Dobré, pojďme ďalej. Ano. A hralo. Kámo, to počujem fakt prvýkrát, vidíš, no, si ma naučil. Ja rýchlo vám do toho skočím, si teraz sa bavíme o Japonsku, potom sa vrátime. No. Strašne veľa ľudí spamujú Bloons TD6. Čoho? Ty máš balón. Proste hra, co hrajú? Co vám je tu? Kámo, Bloons TD6. A čo je TD6? Chápem Bloons. To je meno tej hry? Tower Defense. Aha, Tower Defense. 6 je ako číslo hry, no. Ty pičo, ty si taký oný balónový chlapec? Ja miluju balónky, no. Tak jsi sponsored by Durex. No, tak počkej, daj mi balón. Tak celý mi tu. To je jako série, která jako má úspěch u mě relativně, no. To je z toho... Ty pičo, dosť. Baví mě hodně, boom. A počkej, tam si mal nějaké UKF-ko, choď hore. Ještě. Jukámo, ty seznamy, já s tím... Víš, co bylo vtipný totiž, já jsem v momentě... Producer Masterclass. Metric. A tam Liquid Love, promiň, Avener, bez mě. Já s těma seznamem mám hrozný problém, on to YouTube dělá. Já když si chci uložit nějaký video, tak dám, že uložit do seznamu a ono ti to automaticky zařadí do toho seznamu, do kterého si posledně přidával video. Jo. A já vždycky to z toho odkliknu a pak to dám do přehrát později, nebo do kterého chci, ale ono to tam prostě zůstane. A... My jsme například mali, že mali jsme podcasty, a tři díly podcastů rovnaké byly za sebou. No, nebo tak. A lidé, no. Že to čo? No, já jsem pak, jak jsem dal ten kanál celý private, no. Tak já jsem čuměl, že jediný, co mi na kanálu zbylo public, bylo třeba 10 seznamů takhle her a byly v nich úplně random videa, ale jako totálně random, že nějaký přesně true crime a tak, ne? A pak nějaká DMT simulation prostě. A toto je tvoje závislost teraz? Já řekl bych, že závislost, ale jako hraju to, je to dobré. To jako... Taková chill hra, má dobrý systém, má jako hodně, je to endgameově, v tom můžeš strávit stovky hodin, jako jsou tam běžně challenge. Prostě Tower Defense balonik mi, kámo. Jo. A mě fascinuje, že neznáš to, actually, jako hodně, neznám, hodně famous hra. To je na mobil? Je to i na mobil, ale tohle je na kompu, je na Steamu. Dal si do toho veľa penězí? Ani ne, to není to zase tak pay to win, jak by člověk čekal. Okay. Jako, myslím, že jsem do toho hral třeba litra dohromady za celou dobu. Tak, aha, okay. No. Ale jinak je to právě příjemná hra. Já už ty jako pay to win hry, to jsem čet, že pak je i v těch dotazech, co zdával na ten community post, že tam lidi hodně ptají právě na hru jako Battle Cats, že jako gacha japonská hra a tam jsem jako utopil... No tak je to gacha hra, tak to je jasné, že na drobáky nech tam hádžeš, to je jasné. Nějakých 150 tisíc jsem to možná nechal, ale tak to je business expense.
Naklady. Ano, naklady. Naklady jak blázen. Já to byl, to bylo podnikání, to je v pořádku. Jak... Nice. A vieš čo, ako, keď už sme boli pri tom pay to win, tak ty si vravel na viacerých oných týchto rozhovoroch, že máš rád Diablo. Hej. A to je v poslednej dobe dosť pay to win, ani? Tak to je to Immortal, že? Ja som Immortal som nehral. Nehral si Immortal? Ja som si to zapol, lebo zaujímal ma, že ako to bude hlavne vyzerať, lebo však ako graficky to vyzerá fakt dobre. Mm. Ale potom, keď som videl, že to ten škandál okolo tých oných, ani není, že pay to win, ono to je to, že Ipek do toho dal 10 000 dolarů. No, právě. A mal tak nešťastné RNG, že prostě... Pay to gamble, prostě to je, že to nemáš ani garantované. No. Což, akože no. Teraz som videl, že napríklad do Diablo 4 idú pridať to, že si môžeš kúpiť skin na portál, ten rekolovací. Aha, stojí 30 eur. 30 eur, no. Pridáš 10, máš Helldivers. Ale jako, to sú prostě Blizzard praktiky, jako... Aha. Nikoho to nemůže fascinovat. Jako, mě třeba Diablo 4 nechytla čistě asi grafikou, hratelností a podobnýma věcma. Vrazil jsem do toho tady nějakých třeba 20 hodin a vlastně trojka tam mě úplně vtáhla. Na trojce mám podle mě třeba 5000 hodin, možná i víc. Ale jo, jste. Ale to jsou hezké, abych si to koupil. Ale já, potřebuju tě na předních liniách demokracie. Já bych byl přesně ten target audience na tyhle věci. Jako... Jak si to koupil, no. Aj bože. Ano, Helldivers. No, takže Diablo, takže čtvorka tě teda neoslnila. Moc ne, no. Jako, přemýšlím, že počkám na Path of Exile 2, jestli to jako... Já mám strašný strach z těch her, já nějaký lidi mají problém s alkoholem, že prostě nemůžou k němu přičuchnout, protože se urvou z řetězu a já to mám přesně takhle s těma hrama. Já si stáhnu Diablo 3, občas začnu novej season hrát a pak najednou si k tomu sednu, víš, a po třech týdnech se ohlídnu, že co se děje kolem mě, bordel, plechovky, krabice od pici, mám depresi, ty vole, a se jako, no, tak tohle nepůjde. A já nedokážu to hrát jenom v míře, že bych se zahrál na 2 hodiny denně, já to nedokážu tyhle hry. No a to například teraz, když bylo, teraz je WoTL Classic. Mm-hmm. No my jsme se nějak, co to bylo, listopad, alebo co to bylo, my jsme na to fakt zmotali, že prostě gilda, všetko, kámo, a já jsem nemal život. Prostě 2 měsíce piče, ani jsem nevěděl jak. Já jsem viděl, jak zdával na staričky nějaký ten report toho, jak si spal asi 3 hodiny. Jo, nebo prostě vtedy má padnout ličky, co se má robit? Ano. A to je, no já jsem hrozně rád, mě právě fascinuje, jak mi lidi v dětství říkali, hej, budeš hrozně litovat toho, že stolik hrál teďko WoWko. Vůbec, kámo, ani minutu nelutujem. Já jsem přesně rád, že jsem to v té době dělal, že dneska už bych si to dovolit nemohl tolik, jako dneska fakt je to extrémní luxury moc investovat tolik času do toho. Já tenkrát jsem taky přesně spával 3-4 hodiny, jenom abych ty vole tady, já jsem měl bota na farmení zlata. Fakt? Já jsem chodil babysitovat každý 3 hodiny, jsem měl budík prostě. A nejlepší memory z tohohle, víš, že jako... Jo no. Nelituju to ani trošku, že jsem to dětství v tom nechal. Absolutně, kámo. A hlavně víš, ono aj, je to tak blbé, že má to ovplyvnilo v dalším životě, ale já například aj veľa věcí si prostě z těch hier berem. Už len angličtina, to je jeden z největších faktorů, ale jakože aj například, keď píšem napríklad, alebo dávam dokopy nejaké videjko, tak napríklad editing style alebo niečo takéto, mám, že som to videl v nejakej hre, vieš, že sa mi to ľúbil, alebo jak funguje napríklad gradácia soundtracku, alebo teda podmazu vo videu, vieš, že to si všetko berem proste z hier a proste... I business celkově, ako tá ekonomika, jak funguje ve hrách, mne třeba proste auction house ve WoWku naučil strašne moc, ako business principu, jak funguje market, vieš, že ty principy sú zachované. Halo, že to je dosť podceňovaná časť WoWka, pritom je to tak strašne akože dobré. Na Diablu mě nezbavil. Za začátku na Diablu 3 byl ten auction house úplně jako neregulovaný a mohl si tam tradit za real money. Mm-hmm. A když dropnul nějaký rare item nebo něco, víš, a mě bavilo snipit, když někdo hodil rare item za goldy a ty jsi dokázal rozpoznat, že je to fakt dobrý rare item, tak koupit za goldy, prodat za real cash a na tom si mohl actually vydělat dobrý prachy. Jako, já jsem na tom viděl tady pár tisíc sem tam, ale měl jsem kámoše, co se tím živil třeba rok jako full time, že viděl třeba pade měsíčně jenom z Diablo itemu, ne? Já si pamatám, jako... že když přišli skiny Counter-Strike, kámo, jo. Tak my jsme mali, já nevím, či to nerobil Max, jakože asi myslím, ale jsem si jistý, že my jsme hrávali prostě normálně klasicky prostě CS-ko a tebe z každé hry vtedy padala bedňa. Mohlo sa ti stát, že ti padla bedňa a vtedy stála 3 centy. Yes.
No ale on ich tam tak pumpoval na ten market, že ho s tým normálne stopol, že kamo, to už preháňaš. Že čavo, z tých trojcentových oných zarobil aj len $200, vieš? A ten s tým, kamo, čo? A my mu blokli trading, že nemohol. A teraz je to bežné normálne, že to ľudia robia. Ja vás trošku baitujem na obrazovke. No. Last of Epoch, čo je vlastne nová diablovka, ktorá vychádza 21. februára. No. Myslím, tam robia aj pôvodní tvorcovia Diabla. To si nemá Vedry mu robiť, gámo. My ho potrebujeme na predných linkách demokracie. To má vycházať teď? Jo, jo. Oh, predu, shit. Predu. Guys, sorry, videa nebudou. Chámo, no, Diablovky. Ja som nikdy ako nebol nejak extra Diablovi, ale napríklad štvorka ma ako tak chytila, ale potom prišiel ten dodatok a to už som vzdal. To vypadá hezky, tyjo. Vyzerá to pekne, no. To akože fakt vyzerá dosť dobré. Ale ja čakám na Dragon's Dogmu teraz. To je akože najbližšie. A ešte akože chcem si dať ten Rise of Ronin. Ja neviem, či ty nejak akože sleduješ teraz gaming? Moc ne, čo? Ja mám takovú svoju specifickú skupinu her, co sleduju a ako... Teď si jedu hodně hry na styl Vampire Survivors, co jako odstartoval ten žánr, tak všechny hry v tady tom a teď jsem jako třeba objevil Soulstone Survivors a na tom jako teď to pařím furt. Soulstone Survivor. Jo, tady když mám volnou chvíli, tak to jako do toho investuju, to mě baví. Já teraz čekám na toto docela, lebo to má být prostě taká... Jak keby, že friendly Sekiro. Hrál jsi Sekiro? Nehrál. A věděl, že to je, ne? Vím, jasně. No, okay. Veškerý ty hry jako sleduju, tuším, co jako existuje, ale já vlastně tenhle ten typ her, jak já říkám, jsem tohle trošku akustické a miluju čísla. Já prostě jako pro mě, když ta hra má jenom jako příběh a je tam málo čísel, tak mě to neudrží pozornost. Já jsem prostě na tohle trošku divnej. Ale vyzerá dobré, máš prostě open worldík. Akože není to triple A, je to double A, že není to jako úplně polished, neskutočné, ale vyzerá to celkom dobré. Čom? To je Assassin's Creed Japonska. Jo, presne. A máš si samuraj, ale máš aj gany. Hej. Takže prečo ne? No dobré. Takže toto sa celkom teškám. To je solid. A Vampire Survivor, vieš, aký som bol rád, keď bol update na Teslu, kde dali Vampire Survivor, že máš na palubovke. Kámo, ty pičo. Dá sa? No, na displeji v Tesle môžeš hrať Vampire Survivor, keď nabíjaš. To je proste banger, ja som sa tešil jak blázon. To je lit. Jo, Tesla je v tomhle hodne cool, ako... No. To mi vědí, proste. Joj. No, tak na toto sa teškám. Aha. No. No dobre, tak poďme sa pozrieť teda na otázky v komunite, čo mali na teba ľudia. Alrighty. Takže, komunita, ne že tam budete mať nejaké one, že tu zase dropneme niečo, čo sa nemá. Je to live. Community strike rovnou no, z komunity. Presne. No, tak to by bolo aké pekné, že? Komunita, komentáre. Prečo ma to vyhodí z tej komunity, keď chcem otvoriť komentáre, Roman? To je akože dobrý bullshit. Otváram 185 a keď scrollnem... už dobré. No, budem ale skipovať tie, čo sme už odpovedali počas tohoto, počas tej debaty, nech sa k tomu nevracáme. Aká je tvoja najobľúbenejší chálka? No, poď. Najobľúbenejší chálka? Go to jedlo. To je otázka, to je vole. Musíš mať jedno jedlo, ku ktorému sa najradšej vrátiš vždycky. Tak asi bych... No, to je... Miluji Mexiko. Okay. Burrito, to je prostě classic shit. Quesadilla, nějaká dobrá. Já na tyhle otázky vždycky přistupuju, jako, takže jak je taková otázka, kdyby muselo být jedno jídlo, co bys jedl do konce života, co bys dal, tak tady to mi přijde jako nejvíc jako vyvážený, vždycky mi to všetko. Chutná. A je to jako dobrý shit, ale furt mi to přijde jako taková otázka. Co je, jako, no je to taká zatím, Ask že... FM. Jo. Jako sežereš burrito tady a jako další jídlo si hned nechce a burrito chce dát něco jiného, takže nevím. No, natočil bys jeden nostalgický díl sobotní flashovky. To je jinak dost trenter, ale jsem si všiml, že lidé hrají stále staré flashery. No ale je problém to rozjet, ty vole, já natočím měl jako, na to jsou různý emulátory a všechno a občas nějaký hry jsou převedený, buď třeba na Steam nebo něco, ale tím, jak už nemají prohlížeče podporu flash playeru, tak to je docela jako struggle spoustu z těch her rozjet. Já občas se snažím nějakou natočit a to si proklik, to je jediný způsob, jakým získávám viry do počítače, ty vole, se snažím rozjet flashovky, to je jako pain totální. Fakt máš pocit, že emuluješ ty vole starý Game Boy alebo něco. Je to, no, není to příjemný. Mm. Ale jako jo, tak já ne, kámo, vůbec ty otázky, jako že zahraješ tohle, dáš si... Já to neznášam na streamoch, veš? No, ano, já zapnem hru, mám program, že jsem si fakt vymyslel program, že idem něco robiť a ty ľudia, toto je fajn, ale kedy Minecraft? Ano, ano. Kámo, ještě raz. Tak víte, že oni jako ti chtějí něco napsat, něco, co vyvolá tu interakci, jak šili, jak se, no tak
nejakou moju obľúbenou hru, co som. Neviem, no. Ľudia sa to pýtajú napríklad, že koľko si mal spoluprác za tvoju kariéru YouTube. Skôr by som povedal, že čo bola tvoja najobľúbenejšia spolupráca, čo si robil? Jasne, no. Byly ako rôzny ultimátne ty, na ktorý spomínam nejlíp, tak sú vždycky herní spolupráce, pretože tam tá integrácia je hrozně jednoduchá. Takhle nejoblíbenější, ako když bych měl skloubit praktičnost a to, jak mě to bavilo, jak to byl Shakes and Fidget. Mm-hmm. Na tom jsem prostě s tím jsem měl sponzorovaných videí, já nevím, třeba 30-40 jako actually sponsored videí od nich. A ty platili ty vole zlatem, což jako chvilka... No však, my tu se musíme pozvat, nech nám pověď, jak se platí no, zlato. Jaký pejsy v karty od něj získat, jo. No, takže Shakes. Ale to byla výborná spolupráce, jen problém byl, že pak ty vole jako... At some point se tam stal takový docela jako fuck up ty vole biznisovej, kdy jsem jako na tom přišel o, jako to byla jako nejdražší biznisová zkušenost v mém životě, zatím jsem na to přišel fakt o extrémní částku, mm-hmm. ale tam ještě o tom asi nemůžu zase tak moc mluvit, protože ještě se to pořád tak nějak jako řeší trošku. Okay. Ale to bylo jako, to byl brutus. Nicméně to by far jako nejlepší spolupráce a pak jsem měl několik dalších herních, já vím, že vlastně vzpomínám se na svůj úplně ever první spolupráci, nějaká Panzer hra, to byla strašně shitty hra, jo, ale prostě si tam střílel zombíky v tanku a nevím něco. Okay. A bylo rok třeba 2014 a taky jsem měl jako prachy z YouTube, ale za zveřejněný video mi poslali 70 euro na PayPal, víte, protože jsem zveřejnil třeba 5 videí, protože mm-hmm. 5x 70 euro a byl jako, ty kokos, tak tohle jako tady jde, to je už real shit. No, herní spolupráce jsou vždycky ty nejlepší. Hmm. Pak jsem dělal třeba na panzány, to má prdel, jsem dělal panzány, těstoviny prostě. No, okay. Dělal recept podle Paul Reicha, kdy jsem vařil a to video má dneska třeba 500 000. No, tak to je cool, to je pohodě. Když z toho věš urobit prostě pohodě kontent, tak to bylo taky, že jo. Já jsem tam natočil prostě klip, tam ke konci... Tenkrát byl mým, že Buckstrix má rád sůl, prostě on byl spojený se solí, jakože je salty v louku. A já jsem to tam dával ochutnat, to bylo, když jsem bydlel s Housem, s Baxem a s Herdou. A já jsem jim to dával ochutnat a Herdě to ochutnal, říkal dobrý. A pak jsem to dal Baxovi a jako mým jsem mu na to vysypal kilo prostě soli na to jídlo, že ať to je podle jeho chuti. A oni mi to neschválili, oni řekli, že ne, že to je zneuctění prostě panzány těstovin. To nesmíš, kámo. Ale jako tohle nějaký bavilo. Já beru spolupráce jenom, co mě baví. Jako no, ultimátně. Neberu to, no. Teďko mám nově, jako budu mít spolupráci třeba se Samsungem, na což se hrozně těším, což je pro mě love brand, že jako používám Samsung produkty roky a to, takže jsem rád, že si můžu vybírat, že jsem v té jako privileged pozici, no. Lovenie tornád? Lovenie tornád, ok. To čo? Já jsem potom i točil jako jednou video, jenom, že jsem lidem tak jako ukazuju, já jsem strašně fascinovaný tornádama. Prostě to je takový živel, jako co mě hrozně... Já jsem jako děcko jednou byl v Africe a tam jsem viděl písečný tornádo a od té doby jsem byl jako, že wow, ty vole, a proč je to takový živel, co ve mně vyvolává hrozně cool pocity, já fakt si to užívám, ne? Okay. A vždycky, když jsou nějaký nový záběry tornáda, tak na to čumím, to je taky takový jako guilty pleasure. Je několik kanálů, kámo, třeba Hank Pecos, když vyhledá, ten má nádherný záběry jako tornád a ten přesně dělá storm chasing a mě dostalo jako do toho, že to existuje. Actually v Americe máš prostě Tornado Valley, což je jako celá taková střední jako země. Hank jak? Hank Pecos. Yes. No a ten prostě, to je jako borec, co loví a co dělá na full time. Já bych se posral. No a mě to prostě extrémně jako fascinuje a zjistil jsem, že existují jako společnosti, který to dělají roky a že tě vezmou do co nejblíž tomu tornádu, jak je to možný prostě. Protože ty tam máš od dubna do nějakého července, tak v Americe máš strašně moc tornád. Jako fakt to je sezóna jejich tornádová. Tomu rozbilo sklo? Hej, to může něco jako hodit sem tam, no. on je blázen, kámo. On jako tenhle to pušuje extrémně daleko. Ale před ním týpek to pušuje viac, šum. Ten jde do práce, prostě neřeší. Kámo, tornáda. No a takže teďko s Housem jsme se jako hecli a koupili jsme si tornado. Tornado Tour, no, tornado domů. No. Delivery z Amazonu.
Tornado tour idete? Jo. Budeš to točiť? Storčíš, no jasne. Yes. To je ako business expense. Top, milujem kapitalizmus. No. No a jedem do... Nejenom do Texasu, ale do Kolorada. Do Kolorada a budem tam 10 dní lovit tornáda každý den vlastně jako nějakých prostě 12 hodin toho dne. Budem jezdit takovým basem, co má nahoře satelity a vše možné věci, které prostě monitorují počasí. A budem... Rozhodně z toho budu dělat jako daily vlogy, protože tam si myslím, že bude kontentu jak blázen. Já bych som sa posral, iba to vidím na tých videách. Mě to prostě nějaký vodu jako přitahuje. Čavo, banánik pri tornáde, však čo? Dick Vedry. To budu, ano. Kalo. A tohle má, jako tohle zrovna video neukazuje, když to dáš na jeho kanálu od nejsledovanějších. Jo, daj najviac viewed, no. Dej nejvíc viewed, tak to tam jako dá. Jsou... Jo, top 10 bester. Top 10 tornado. A kámo, to jsou tak, jako takový, jsou nudle smrti, ty vole. No jako reálně, prostě... a ty, ideme do Ameriky se na to pozrieť. Ano, chci to vidět na vlastní oči, chci prostě, tam, on to všichni popisují, že u toho cítíš takový rumbling, že prostě ten vítr jako z toho otřásá veškerým okolím, že to je, když kolem tebe letí letadlo prostě. Disclaimer, nerobte toto. Nerobte toto doma. Jo, nedělejte doma tornáda, ano, přesně. Kámo, prostě no. Izlový tornádo. Kámo, nech je tornádo update do Minecraftu, Vedry dá seriu. My jsme... Mali mod? Mod. Nice. Tornádo do Minecraftu. Takže ty si na Vovku hrával šamana, předpokládám. Ano, Enhance, ty vole. Wind Fury shit, no. Aha, Gogo vydal video, ale piču. Ne, No way. Ty kokos. Kámo, on vydal video. History. Je to tam, tak potom si pojďme pustit. No to jo. Dick Tech Review, vydekuj ma. Asi skončil kamera. Hotovost. Marcus Brownlee. Marcus Brownlee. Krásné. No, to mě extrémně fascinuje a to je takový splněný sen, takový checklist, prostě, že tam pojedu. Vybral jsem společnost, která má jako nejlepší recenze, že snad nemají ani žádný úmrtí ve své historii, takže dobré. Tak furt lepší jak recenze, čo má Ocean Gate, no. Moc skoro? Pardon. Pohodě, adekvátní. No, jsou jako už byly i accidenty, že při tady těch tours jako nějaký ty guidi i ty lidi jako zemřeli sem tam, ale to ty, se snad jako nestane. No. Že snad, kámo. No a já hovorím, já to vidím, že zás nejde. Dobre, tak budeme swapovat baterky, keď tak note to self. Máme nový setup, bohužel všetko sa může stať, pardon. No, počkej. Kamo, užíval si nějaké jiné drogy než houbičky? Tohle je rozhodně než houbičky. To je napísané. Jak je to formulované? Já chytím, co pýta. Tohle je vlastně jako téma, který se absolutně necítím, jako, že bych měl možnost rozebírat čistě tím pointem, že jsem influencer a mostly můj influence je na děti. Mm-hmm. Ačkoliv je to věc, o který bych jako rád mluvil otevřeně, i přesto, že je to tabu, to je zrovna ta věc, která mě jako ve společnosti nesere, tak si myslím, že by to bylo těžce nezodpovědný vůči tomu, že vlastně ty tu zkušenost jako... Když to předáš do hlavy člověka, který ještě nemá pořádně kritické myšlení, tak to dokáže vzít jako něco... Víš, to je to přesně to, co by ty disclaimery měly jako coverovat, ale ono to jako v praxi nikdy nefunguje. To je, když na pornostránce odklikneš, že ti je 18, ještě je 15. To, nemyslím si, že tohle téma je jako si pro mě rozebírat. Někdy bych eventuálně v budoucnu si fakt třeba založil nějaký podcast, který by tomu byl dedikovaný, úplně jako mimo YouTube, nepromoval to nikde, ale jenom jako o tomhle mluvil, o tomhle tématu, ale tady to proto není prostor, no jasné, sorry. No jasné. No, dává to zmysel, ako tak chápeš prostě, keď vieš, alebo minimálne máš dosť veľký following, isto sú medzi tými mladší, tak určite ako, není to pre každého, no. No dobre. O čem v poslední době overthinkuješ? To by bolo nádama, dobrá otázka, ale máš niečo, nad čím ty teraz veľmi rozmýšľaš, okrem tornáda samozrejme? Chyba, overthinkuje? Ja som sám ako človek not zhrempty, že ako, sa snažím meditovať na vyčištění hlavy, ja som takový ako... overthinking mi, už som si ho užil ako z minulosti, ale ako, jestli to bola otázka na ten typ, ako, co mi v poslední době leží v hlavě, ty kokos... Já nevím, hodně vlastně jako hodně nad financema a finanční gramotností a investicema a takhle, do toho se jako hodně dostávám lately, přitom jako investuju už
nějakých třeba 6-7 let, jako už delší dobu, okay. Ale teďko se ohledně toho snažím co nejvíc vzdělat, koukám tyhle na fakt dobrý kanál, Caleb Hammer má pořád Financial Audit a on tam rozebírá, jak jsou Američani, on vždycky si sedne s někým, kdo má úplně v píči dluhy a takhle a rozebere jim jejich životní zvyky a to, na co si ty dluhy berou. A to je Caleb Hammer, no. A to je skvělý jako pořad, ty vole, kdy prostě ty lidi, ty vidíš jak nějaký lidi, ty lidi, jak jsou jako úplně jako finančně heavy negramotný, ty vole. To je vždycky, jak výměna manželek, ty se prostě podíváš, že cítíš se líp ohledně sebe. Ale velmi specifické, víš, že já si jen podarím, jak jsou lidi finančně v pič. Ale reka s lidmi roustí jich finanční gramotnosti, to je brutálné. No, ale vlastně se z toho ve finále i naučíš dost, jako jak manažovat své vlastní finance, což je jako okay, téma, který mě jako zajímá. A byl na skoro milion, kámo, chodte mu hodit sup. Okamžitě. Yes. Nice. Tak cool. Fetamnelizu skaft. To bočí, kámo. Daj, že top viewed, čo má top viewed. That's a more debt than anyone should ever have. Ježišmarja. Hej. Kámo, tak to je dosť... Jsi mi našel nový guilty pleasure content. Je to výborný. Díky, díky. Čo, wanna be Barbie is delusional final shot. Ty thumbnaily jsou fakt scuffed. Genius, cením. Cením to. Pozriem si doma. No. To sa pýta Kuba hráva, že čo je tvoja najdlhšia séria, čo si kedy hrál, však to si môže, vlastne nemôže, lebo máš skryté videa. Že v tenhle moment to bude Seven Days to Die. Tak ano, to dávaš furt? Survivalovka, hej, furt hraju. Fakt! A už na tom mám jako, na té hře mám necelých 1000 hodin a vlastně prakticky všechno z toho je jako natočený, že to ty je... Ty píča, tak jsem v životě nehrál Seven Days to Die. No, to mě baví. Kámo! Já v GTA Crew jsem jako mluvil i vlastně v minulých podcastech, to je taková věc, kdy my bychom to strašně jako chtěli dát dohromady. Vlastně já, Ment a Bax, tak jsme jako all for it, ale House to nefíluje, ty prostě koopy, že ho štve, že mu to vždycky jako zabije půlku dne a nějak jako se mu prostě nechce. Hmm. A takže teď jako scháníme někoho čtvrtýho, kdo by se tam tak jako dostal, ale vlastně už to nebude ta vaše jako oblíbená GTA crew. Jako prostě ty videa, které z toho vznikly, tak vznikly a nevím, zkoušíme se to nějakým způsobem revivenout, ale stejně to nebude. No. Na šestku. Kokos, na šest, to bude masivní, ty vole, ta šestka, to se těším, ty vole. Já například jsem, tak to mě baví, víš, jak máš raz do roka Minecraft Fever? Já mám toto prosince, raz za 2-3 roky s GTAčkom, aha, ale já to prostě nemůžem hrát dlouhodobo. Mm-hmm. Že veľa lidí po mně chcelo, že nech dám RPčko a tyto kokotiny a mě to prostě nebaví, no. No, jasně, to je, no, jo, to feeluju velmi, no. Ale tak je ta šestka bude crazy, kámo. To jako... Oni vraj robia priamo s tými vývojármi 5M-ka niečo a že tie RP mechaniky tam majú byť crazy. Ja si to vôbec neviem predstaviť. Ja si to fakt neviem tú hru predstaviť. Oni proste... Tým, že to je ešte Rockstar, čo fakt majú históriu fakt, že neskutočných hier, že čo to môže byť za hru, že sa rozhodnú, že ide to von. Ja sa nemôžu dočkať na tie loadingy, kámo, to bude. Konečne budú rýchle. Snaď. Time played 200 hodin, time actually played 50 hodin. Áno, to je akože to je najhorší. To, třeba to bude lepší. No bude musieť, podľa mňa už dať dedicated servery, lebo peer-to-peer... Jako prachy na to mají, ty vole. Jako, no, ne asi, no. Čávoci dajú outsourcenúť typkom, čo robili mobilnú hru, nech im urobia aj pôvodnú tú trilógiu. Mm-hmm. To si to vieš, ne? Ne. No ten, jak sa to volalo? GTA, jak sa to volala tá trilógia? Ne, Remaster trilógia, jak sa volala? Jo, viem. Definitive Edition, tak jo. To je iba port z mobilnej hry. Jo. No, to byl fuck up, no. Ale tak zarobili na tom takú raketu, že bye-bye, vieš, a to ja dúfam, že to uvidíme, výsledok tohto cash grabu v tej šestke. Co bylo tam nahoře, když se scrolluješ úplně nahoru, co je to druhá pol... Jo, já jsem četl 5 milionů, dobrý, okej. Okay. Čo? Yes. Tam je ta druhá položka, jestli můžeš nakupovat, tak to stojí 5578. Aha, okej. Okay. 22 tisíc, holy. Kámo, a to je pôvodná ještě, ne? No jasné, 2010. Uh-huh. Ty vole, no. Not bad. Si zoberieš to GTAčko, keď si ho zoberieš akože z tej gaming perspektívy, že každý jeden z tých dielov dodnes sa bere, že je akýby relevantná hra, vieš? Je veľmi ikonický, no. Extrémne. To je jak Mafia, vieš? Že to Mafia jednička, ona furt proste je braná, že the game. My sme teraz s Romanom našli v jednom retro shope tuto v Prahe, že typek má PlayStation 2 Mafiu.
Na PlayStation 2. Wow. To reálne, keď prechádzaš mostami medzi časti mesta, sa ti to loaduje. Aha. Jak GTA Vice City. Takže to akože by som si veľmi rád. To je cool, myslím, že znova takhle prožiť tú nostalgie, to detství. Práve. My to tu chceme pozbierať všetko možno, tak si tu môžeme hrajkať. Sa tu budeme za to s Romanom. To nevyleze to ze studia. Nikdy, načo? Bye. No dobre, pomeň ešte na nejaké dobré otázočky a ešte sa môžete pýtať aj v čete na Vedriho, kým nám tu je, nech teda využijeme čas s ním, keď už tu je, lebo kamo, takého zácného hostia tu nemáš každý deň, chápeš? Nice. No. Že čo máš v pláne robiť s kanálom? No kámo, tak čo máš v pláne robiť s kanálom? Našiel som nejakú indickú stránku, kde ho odkoupí prej, takže možná môžete čekať brzo. Dá to ti posunul? Áno. Tak aký smiešok do stúla iba. Ja dneska na tohle to říkám, že já nemám ani jako plány na to, co si dám dneska k večeři. No jasné, jako tiež nemá nikdo. Ako jasné, že máš možno nejaký long term, že dobré, jedného dňa možno sa hitne milé na takéto veci, ale nemáš akože... Tak na tenhle rok rozhodně mám v plánu hodně rýžování zlata a chtěl bych zkusit i detektor kovů, ale teď čekám, než se trošku oteplí, jako dokud jsem zkoušel rýžovat, když je jako třeba po 10 stupňů a během hodiny mrznou ruce. Takže jako... Chápem. Nevím, jinak budu dělat furt nějak to, co mě jako baví a funguje. No. Ještě by bylo fajn, keby ti skončila strajky, to by bylo těž pohodě. Jo, jako, na to se těším, až skončí ty strajky, tak mi skončí to varování. A pak se budu cítit fakt jako dobře, protože nebudu mít, a doteď jsem měl to varování a pak ty strajky ti jdou rovnou na ten ban a teď, když by se něco posralo, až mi tohle všechno se dá pryč, tak ani nebudu mít zákaz uploadování, což bude super. Já si musím těž urobit ten, já jsem to neurobil, já to tam mám furt, ten jeden warning. Tam jsem ho taky prodal, od zítra Tesla Bitcoin giveaway tam poběží. Ináč, ale pri teba ma to vůbec neprekvapuje. To se vlastně stalo tomu Backstrixovi. Ale... To se stalo viacerým, no. Jo, to je masakr. Aj Žolíkovi, ne? Znamená, že taky stalo. Ano, ty jsi to spravil? Ale počkej, takže už tam nemám warning? Kámo, Roman, MVP. Si udělal školení? Tak Roman ho. Si good boy. Asi Roman ho spravil. Teda já jsem ho spravil, keď kuka CEO. A je to... Znovu. No, to si, kámo, to si viděl? Susan Wojcicki, nie? Čo bola bývalá CEO, tak ten jej syn. Jo, vím, no. To je heavy, ale to asi to neriežme, lebo no, to vieš, nám tu porobí. Heavy shit, no. Ach, jaj. No. Zeptej sa Vedriho, aký má progres v lovu tornád. No tak to je v piči, teraz sme sa o tom bavili. A tak tu nemáš ani kde loviť tornáda, ne? No to v Čechách moc, naštěstí moc ne, jako já bych je nechtěl. Jako, tak bolí, to měl stady, že ten Hodonín, to bylo brutální, to jako ty vole. Tam je v hajzlu, že to je, já jsem nad tím dnesky přemýšlel tak, jak, že to, když příroda s náma hraje lodě, víš, že prostě většinu času se, oni takhle hází ty přírodní živelní katastrofy někam, sem tam se trefí prostě ty vole, že hit, no. A to do toho Hodonína to byl heavy hit, to byl jako brutus ty vole. Přitom drtivá většina tornád je někde na poli, že jako ono zrovna Česká republika, jako střední Evropa, tak je poměrně heavy, jako zalidněná, že ty vesnice a takhle jsou rozložený, tak, a v té Americe tam právě jako drtivá většina tornád je na poli. Jako, že tam to je máš tak jako rozlehlý, že jako v progleslovu tornád, no, jako jsem tam se podíval nějaký videjko, ale tady v Čechách, v Evropě moc se kolovit nemůžeš, no. Teď čekám na sezónu v Americe a jedem. Sezóna tornád v Americe. Ale jedeme teda až v červnu, jedeme až na konec té sezóny, protože to byl jediný volný termín. Ty vole, oni už teď mají termíny na 22-25 vyprodaný. Ty vole. To fakt o to je zájem, jak svině. A není to levný, jakože to fakt se zaplatíš. Já myslím, že jenom ten tour samotný na 10 dní je $4,000, jakože to fakt raketa. Ty vole, ale jakože so všetkým, alebo iba, že s ubytkem, sídlem a takhle, jako je to v podstatě all inclusive na těch 10 dní. Ale aj tak dost. I tak je to, ale platíš si za safety, víš co, ono najdeš levnější, ty najdeš za 2000, ale nechceš... zrovna tohle nebudu dělat skaft. Rozumím, prostě. Rozumím. No hej, to dává smysl. Ale kámo, já bych se bál jak kár. Zále, to se mi líbí, kolik tě stalo vybavení na rýžování zlata a vrátilo se ti to. Kámo, jako z videí se mi to vrátilo. Okay. Z videí jo, ale... Zo zlata já si myslím, že celková investice do toho rýžování zlata byla třeba, když počítám benzín, tak nějakých třeba 60 tisíc, 70 tisíc, jako se vším vybavením. Mm-hmm. Ale jako vyrýžoval jsem tak zlato třeba za 200-300.
A keď pôjdeš do tej Ameriky na tie tornáda, nechceš tam aj porižovať? Či to sa tam nemôže? Chtěl, můžeš, na nejakých místech můžeš, ale to bych chtěl na Aljašku a do Finska. To jsou jako dvě místa, kde to jako je dobrý a to mám v plánu určitě taky jako content a to budou větší projekty, takže to uvidím. Že by si normálně našel zlatou žilku. Oh, hell yeah. Takovouhle cihlu vrzně. Kámo. Já se už seru na YouTube. Ty vole, no. A to se může stát asi ne, ne? Keď to rýžuješ v podstatě, keby na random. Není to jako pravděpodobný, no. To jako asi by to... nájdené. No. Škoda jiné slovo, já bych ti to prijal. Že by si si fakt prostě našel. Iba tak na random prostě fakt, že čong jako, zlata. Ta šance je zhruba stejná, jak kdybys prostě tady vyhrál jackpot v kasínu, jako. Dobré. To nech sa potom opakujú niektoré s tým Chalka kanálom a že či bude ešte Minecraft. To je presne tým, ja som rozlítaný človek, ja začnu miliardu projektu a púlku z toho opustím a pak tí lidi, ktorí to bavilo, mne jako to chtěl, abych sa k tomu vrátil. No. Ja som spontánny človek hodne. No, ale zaujímavé je ale na tom, že ty máš teraz akože ten main channel, teraz je skôr ako gamingovejší, ale... Vieš, že ty si napríklad vravel, že si ani nestrihaš tie videjka, že ty v podstate, jak keby proste sadneš za to, natočíš ten gameplay, hodíš to von. Yes. A tí ľudia, keby som to povedal, ja neviem, 2.15, že toto nejako robím, tak dostanem najväčší hejt. A že ak sa preklopilo to, že ako sú už automatizované niektoré videjka, že sú s tým ľudia v pohode, je zaujímavé. Tálne, no. Jako s editorama to je náročný, ako... Já jsem vlastně dlouho měl editora, se kterým jsme byli jako hodně tak jako sladěný. A teď vlastně jsem před nedávnem, protože on skončil, tak jsem jako hledal novýho. Teď mám jako třeba půl roku jednoho editora, se kterým se tak jako snažíme navajbit a je těžký tomu člověku předat vlastně nějakou svoji jako vizi ohledně toho, jak chceš, aby to bylo stříhaný, protože já ve své hlavě mám jako, že vím, co bych tam kde chtěl, ale ty vlastně já to u každého videa tomu člověku můžu říct, ale já vlastně chci, aby to on přebral jako úplně za svý, že tu vizi, víš, aby se to jako naučilo, já jsem mu to nemusel prostě u každého videa říkat, co chci upravovat. Takže to je jako proces, ale baví mě to, no, ultimátně. A je to fajn mít takhle zaměstnance a se snažím i mít toho jako kámoše vždycky člověka, že chceš s ním si rozumět na základě humoru. No, to skoro jako ma fascinuje to, jak se to znormalizovalo, jo. Lebo keby si mi hovorím, 2.15 a tak to zajebal, že máš editora, tak je, že... Jak si mohol? To je cool, no ako, môžeme dať ľuďom robotu, to je taký cool faktor, že keď sa na tým tak retrospektívne zamyslím, jak sme všetci v tých pokojičkoch sa snažili postrihať niečo, nech to ľudia majú vonku a teraz dokážeš v úvodzovkách dať full-time job niekomu takouto, ono, tak to je strašné. Je to business, no, nowadays, z veľkej časti. Je, no. O tom to stojí. Tam si hovoril tiež, že to buď môžeš brať YouTube ako takú business vec, čo je taká ako soulless biznisová, alebo do toho dávať nejakú tú personu. Ale podľa mňa akože najzdravšie je keby tá kombinácia hobby dvoch trošku. Určite. No. Len potom vieš, že aby sa v tom človek trošku nestratil. Jo, tam to som říkal vlastne ako... spíš o tom, jak chceš se, jako se prosadit na tom YouTube, že jo? Protože když jako s tím začínáš a snažíš se tam teprve vybudovat nějaký jméno, tak do toho ještě ten biznis nezakomponuješ, že jo? Ten do toho zakomponuješ, až když už seš jako když už tam něco máš v podstatě. Mm-hmm. Nebo asi existují jakýkoliv cesty k tady tomu, jako myslím si, že já mám zase omezený knowledge ohledně toho, protože mám nějakou svou specifickou cestu, jak jsem se na tom YouTube někam dostal. Mhm, mhm. Ale jo, jako skloubit to je ideální, že? Je, no, ale to je také potom ťažko. Napríklad na long term je to podľa mňa strašne ťažké v tom, že pokiaľ tie videjka fakt sú soulless, že sú to fakt biznisové, tak jasné, vieš rýchlo vyleteť, ale vieš aj takto rýchlo no, potom. No, áno, práve, no. No. To sa práve ukazuje teraz aj na tom TikToku a na tých shortformoch, že tam strašne rýchlo ľudia vybuchujú, ale napríklad konverzia na to, že ako moc ľudia s nimi nejako engageujú s tými ľuďmi je strašne nízka, že napríklad bol tam taký jeden nemecký cosplayer, neviem, jak sa už volá, a ten mal proste nejak, oslavoval nejak 2 mega followerov, vieš, ale bol nejaký kon, nejaká anime sranda v Nemecku a došlo sa s ním odfotiť proste 10 ľudí, vieš. Čiže dneska jak proste dokážeš sa rýchlo vyhypiť, tak to je rýchlo proste skončí. Ultimátne na ty videá koukat, jako, tak je to proste produkt a přijde mi, že ty lidi, když jako jim dáš fakt extra value, když mají pocit, že ten čas, který do toho věnujou, tak to pro ně má nějakou hodnotu, že jako je to přesně pobaví a takhle, že to není jenom na clickbaitěný, něco přehypený, takhle obsah, tak se k tomu rádi vrátí, že jo, to je přesně, když mám tady nějakou svoji oblíbenou kavárnu nebo něco a daj mi fakt dobrý kafe, tak se tam vrátím, tak
Tohle je jako stejný princip a zapamatuješ si to. No? OK, to si dobrou analogii dal k tomu s tím kafe. To je dost dobré. No dobré, hoši. Tak pozrieme sa z chatu na nejaké, ináč teraz tam vybehlo som si všimol, že Pedro dal milión. Takže shoutout. Ty jo, dobře. ten o tom podľa mňa snil už fakt dlouho. No, ale říkal, že skončí, když dá milión. A tak on skončil jak oni, jak Kali. Že 20 krát a furt sa vrátil. Jak Final Fantasy, nekonečný 17 dielov každý posledný. Čo? Falco, nekonečný príbeh. No, presne. Nie, to není hejt, to bol joke, bratu, ne, že sa to neopustí zase. No, ale gratulujeme k miliónu. No poďme, dajme nejaké 2-3 ešte otázočky na Vedriho, nech to tu tak využijeme. Čiže, k Vedrimu chutná kapka. Ľudí, kapka je čistá voda, co čekáte, že povie? Tak si tam odpovedia sami. Je to voda v plechovce, je to unique, unikátní pocit, jakože nepil jsem ještě čistou vodu neperlivou z plechovky, to je jako v tom je to unikátní, je to jako v pohodě voda. No. Tak je to prostě, hlavně to česká voda, vaša. Som vás došiel outsourcnúť. Som to tu jak vybabišoval som to. Aj, máš nejaký paranormál zážitok, Vedri? Jako, máme jako z detství pár vecí, kde jako, a nenazval bych to asi paranormálníma jevama, spíš jako nejaké veci si nedokážeš vysvetliť, že jsi videl, jako jednou jsem si přesně, bylo jako šero a já jsem měl pocit, že jsem viděl klekánici, protože taková jako baba ty vole k nám s kámošem šla a nebyl jsem absolutně schopný jako vysvětlit, co to bylo. To prostě vypadalo jak člověk extrémně schrbený, ale měl na sobě 1000 takových lamp a cinkátek a prostě jsem viděl, jak tohle to k nám jde a pak se jako úplně jsem byl paralyzovaný chvíle, pak jsem zdrhnul někam, ale jako to není paranormální jev, to nejspíš byla jenom nějaká stará babička, co mě vyděsila. Jako, kromě toho, já paranormální by mě vraceli asi jako znovu k tomu tématu, jak se někdo ptal na ty drogy a to je opět jako nerozebíratelné tady. Takže... Já mám paranormální zážitok, ale zrovna vtedy jsem byl fakt v píči. Jo, s Herdinem jako paranormální vždycky jako mizely věci. Nice. Já jsem zrovna čakal, že ty keď si taky dobrodružný, že si mal něco, co si také zažil. Byl bych hrozně rád, já bych to hrozně vítal, já bych strašně chtěl tohle vidět duchy nebo něco, jako jsem all for it, nebo nějaký mytický zvířat, a by to hrozně bavilo, víš, jako kdybych zjistil, že cokoliv. Bigfoot. No, kokos, hned bych ho šel hantit, to je další potorná. Hned bych ho šel hantit. Já se jich tam uptám, jestli neviděl. No, jdem Bigfoota hantit, je ty ho potom. Jak on v GTAčkách, presne, tak to bude. No. strašne bych to vítal a som tomu otevřený, ale zatím jako nemám nic, co by mě přesvědčilo o tom, že jako paranormální jevy jsou nějak extra real. Ja toto hovorím často, bol tu raz Juraj Vie. Vieš, kde Juraj Vie? Ne. Taký slovenský youtuber, čo robí fakt, že krátke videjka naučné okay. A takto. A on mi tu strašne debankol, že veľakrát je to proste o tom, jo, keď vidíš... Jo, videl nejaký Juraj. No, no, že keď vidíš niečo paranormálne, tak veľakrát je to, že kikne jednak tvoj survival instinct. A keď hlavne si v nejakých starých barakoch, že niečo tam také počuješ alebo vidíš, tak to je kombinácia survival instinktu a že tam niečo hnie a nadýcháš sa toho, tak tvoj mozog je proste okay, oblbnutý a vtedy vidíš veci. A odtedy som úplne že najviac skeptik, lebo proste neviem túto teóriu dostať z hlavy. Dáva mi zmysel. No ale potom som videl Peťanové video, jak boli s oným, so skeletom. Tento rok na Halloween boli v Krvavých šenkoch, to je taká vesnica na Slovensku. A proste tam si zobrali všetky tie také ten gírek z fazmofóbie. To som aj videl to video. A to, keď som videl ten game, Peťan Games, tak to, keď som videl, tak mi nebolo všetko jedno. Fakt, že mi bolo strašne úzko z toho videjka. Aha. Fakt vážne. No toto. Toto to, fakt, ako to, každý z vás, kto máte radi spooky spooks, tak toto si pustí. Dobře to natočil, no. Strašne dobré, no. Jako... Ještě asi, co s tím trošku jako zajímavě souvisí, tak jsou přesně UFO sightings Ancient civilizations. Tenhle ten jako téma není to jako paranormální, ale to prostě přesně součást jako toho, co se děje teď v liveu, že na naší planetě a co se dělo v nějaký historii, kterou nemáme nijak zapsanou a to mě třeba velmi fascinuje. Jakoby... Takže budoucí rok ješ do Atlanty, ty půjdu zkoumať. Jdeme, nahned. No ale hej, to je akože... Hlavne teraz, jak teraz popujú všetky možné veci s tým UFOm, vieš? No. Že tam všetko kurva je, čo mi ešte... Práve, no. Blbý, že je náročný rozlišiť, co je actually relevant informace a co je prostě senzační bullshit. Víš, jak byl ten hearing ohledně toho mimozemšťana, jak ho tam disektovali někde v té Jižní Americe, nevím, jaký to bylo zemi.
A tak to byl třeba jako to byla celá píčovina, že vlastně to, jako, to bylo debunknutý všema možnýma způsobama. Ale zároveň si říkám, někde v té změti informací určitě je jako trocha pravdy a nějaký věci mě pak Joe Rogan si na tohle to zrovna zve zajímavý hosty, který rozebírají ty minulý civilizace a UFO. A já si něco tady jako dost možná je. To, mě líbí se mi ta představa. Hrozně mi to přijde exciting a takový jako nový cizí, víš. Tiež ona zomrela, no, dobre, musíme, baterky musíme zohnať, dobre. Dobre, noted. No, ja som mal k tomu teraz tému a úplne mi prerušil nič, more, Roman. Jaký si týka? Joe Rogan mal to mne. Niečo som k tomu mal, ale trošku z iného súdku, ale teraz mi to asi nenapadne, Doriti. Nevadí. Co budeš dělat s kanálem Kámo? Ty máš kanál Kámo? To byl kanál, kde prostě... Jediný, jako, tam byly výstřižky z mých videí, kde byl, jsem jenom říkal kámo, to je jako úplně BS. A to je tvoj kanál? No, jako jo, ale wow. Já jsem pak tam dělal video, kdy jsem říkal, no, 100 000. 100 000, tak Mr. Beast 2. Ale tohle není... Pan Beštia. No, to ten kanál asi ani jako nenajde. Možná to zkus napsat jenom kámo. Daj iba kanál, daj do filtrov, daj iba kanál. Aha, no, to je on? Jo, to druhé tam dole. Ah. Sami lubíš, jak máš tu streamer cube, čo mal každý streamer jeden čas. Fakt, ale to, oni měli hypercube, tohle je trochu jiné. Ah. Tohle tam jsou natažený ty jakoby nitky. Aha, okay, že to fejkuje. Jo, jo, jo. 10 000, kámo. Hey. To si nepojal, kámo, 10 000 krát. Jo, ale to 100 000 krát bylo horší, z toho už mě bolela huba, no. Kámo. Kámo. Dobre. Hej, to byl pík mojí kariéry. Kámo. No dobre. Shameless plug. Hell yeah. No dobre. Kámo. A to jsi si ty uploadoval? Či to někdo našel a dal ti to tam? No, editor to vystříhával z videí. Tak, 20 tisíc, 10 tisíc. Jako můžu tam se říct něco uploadovat. To, ale to slovo mě hrozně jako vysírá s prominutím. Já jsem no. To dřív používal ironicky kvůli TV Twix, že prostě oni to říkali a pak jsme to začali tak jako mímovat. No a najednou to mám ve slovníku a nedokážu s tím nic udělat. Těž se z toho nevím zbavit, no. A to je prokletí, no. To je fakt nejhorší slovo. Takže tohle je to nejlepší, co jsem s tím dokázal udělat. Hlavně, jak to má prostě skoro 13 tisíc odberatelov, vieš? Že teraz tam bol všetě typek, čo má 3 tisíc odberatelov a stragluje a potom ty urobíš toto. Mohl bych jako to skúsiť vyhypovať do 100 tisíc, pretože mít YouTube button s kámo, tak to bolo dobrý, actually. Chodte mu dať odberok, kamžite. Doporučí sledovať z rýchlosti 0,25. Ach, bože. No nič, konečne dobrý kanál. No poď, Roman, dáme tam ešte jednu dobrú otázočku. No. Všetko je to prostě herdin do GTA crew. Na tomhle je zase vidět, kolik lidí to reálně impactlo. Jako, to jsou videa, na kterých hodně lidí utíkali od reality a to cením. To no, ok, jakože jasné. Hlavně víš, čo, keď ta chemia mezi lidmi je dobrá, jo, tak to GTAčko je dobrý sandbox. Jako to fungovalo krásně, no. A jasné. Najkrajší vzpomínky na bydlení z YouTubery. No, pojď. Daj mi. Alebo najhorší. Nejkrač. Tak ono to je, ono eventuálně se ti to promění v jedno a to samý, že jo, že jako tím, jak si to romantizuju zpětně do té minulosti, tak takový ty přesně věci, co jsem ti tady popisoval s těma dveřma, jak v noci řvala, já nemohl spát, tak to jako tenkrát jsem z toho byl na nervy, ale dneska mi to přijde krásný, Fany, že to je taková ta klasika. Jinak, no tyhle spousta těch, kdybych řekl nejkrásnější, tak to jsou věci, co jako nemůžu asi tady ani říct, ty vole, že to, jsme tam žili fakt degenerátně a zvráceně. Tak by si hlavně ještě byli s těmi mladí chalani, čo předtím ještě asi sami nebývali, předpokládám. No, ne, no. No, tak no, to věřím, že bylo prasárné jak blázen. Ano. No, jsme jako... víš co, to jsou věci, já bych to za sebe řekl, ale nechceš to nemůžu říct, že nemůžu hodit pod autobus. No, jasno, chápem. Achaj. Tak na to sa, vieš, ja by som sa rád v tom šparal viacej, ale nechceme hovoriť za nič. No, jasne. Či máš, dobre, tak tvoje fav anime, tvoje favorite anime. One Punch Man? Hey, fakt? Ja to si robil aj ten challenge. Na druhý noze ho mám vytetovaný, ale ja sa spletl. Nice. Ty si robil aj ten One Punch Man challenge.
Yes. To bylo hrozný, to mi fakt zničilo tělo. Já jsem se z toho zpamatovával třeba 2 týdny, prostě potom jsem byl úplně rozlámaný. To bylo strašné. Ale to myslím, že mostly bylo tím, že já neumím běhat. Jako. Já jsem běhal jak kripl, ale... 100 000 sírek? Ježiš, ano, to si těž pamatuj. Ty jsi na tom nevaril klobasu alebo něco také? Yes. To bylo dobrý, to byl fun time, no. Kámo, ty máš toho strašně moc na tom. To byl zase jeden z těch, co to je najdlhšie. No. Taky za ty roky, že jo, se ti prostě těžký, aby tam něco nebylo. Ježiš, ty jsi byl aj v YouTube na Kari, na to jsem aj zabudol. Hell yeah, to bylo legendární. Oh, bože moje. To bylo top. YouTube na Kari, no. Ale nevím, je to ještě vůbec na YouTube? Tam už jenom je to reuploadol, no, jasné. A smysl už to tam nemá. Že jedno žálo, skvůli to tam mohlo mať, podle mě. YouTube na Kari. Tam přesně diskutabilní, že já mám z toho jednu dobu se to TikTok snažil hrozně zveličit, že jsme tam byli dětská, chlastali jsme, že? Ano. On to tam on to dal von, ten kokot! Dobré. Nice. Na zadek. Ježišmarja. Ježišmarja, to je tak skav to video, ale milujem ho. To je prostě, ale reálně toto video je zrkadlo tej doby, čo bola. Že ano. Fakt, že takto fungovali jsme na tých YouTube akciách. Jo, právě, ani když se to natáčelo, tak já jsem mě by v hlavě v životě nepoplo, že z toho bude takhle legendární video, že to byl takový normální večer. Jo, tam prostě, to bylo prostě takto vždy. To byl standard, ty vole. Yes, a kolik věcí tam ani nebylo natočených, že se tam se Smusou ty vole rvali, kámo, jen tak prostě jsme tam dělali Brazilian Jiu-Jitsu, Smusa mě choke-outnul, ty vole. To byla bomba. Ja som vtedy ešte na tieto akcie nechodil, ale potom, keď som začal, tak to bolo veľmi... No jasné, toto je Default Artix proste. Dublin. To je najviac Default Artix, čo... Tak to vždycky... No, Aptunak, aho, Pešák. No, takto si ho ja proste pamätám vždy, keď sa povieme na no Artix. No nič, dobre, dámy a páni, ja si myslím, že by sme 2,5 hodiny in? Fakt? Ty pičo, 2,5 hodiny sme dali. No, povička. Uteklo. Normálně nám vybilo až kamery. Tak Vedry, já ti krásně pěkně děkujem. Taky děkuji za pozvání, to byla topka. Fakt bavím nějaký takový chill pocket, jo, fakt neměl jsem pocit, že mě zpovídáš, víš, taky fakt dobrý. To, no a já si myslím, že keď se vrátíš z Tornada, aby jsme mohli dať 2. Oh hell yeah. Kámo, to by som si vypočul. Budu mít, jestli se vrátím. Nice. Budu mít o čem povídat. Jo. Ježiš, no dobré, tak já ti krásně pěkně děkujem. A dajte odber pro další takéto videjka podcasty a nezabudnite si zapnout upozornění, abyste nezmeškali další. A ešte raz díky Vedry, choďte mu dať odber, pretože je tu už dlho, to znamená, že by ste mali ho odoberať, pretože vie, čo robí. Jo, totally. Tak jo, čus. Čaute. No bomba, kámo. Yes. Fakt skvelé.